malinko stáhneme. Už mi přišel e-mail, že jdeme online. Lizou nemalej. Tak, už bychom měli být online. Možná. Možná určitě. Ještě bychom mohli ten odkaz hodit na Facebook. Musíme počkat chvilinku, vyzkoušet, jestli všechno funguje. A jestli budeme jistit, že to šlape, tak... Aha, tady už je odkaz. Výborně. Tak. No, snad nás technika nevypeče. Ať nás to tady netrápí. No a už tady máme, koukám, Mikulec Kors, zdravíme, Jana Humlová, zdravíme, David Marení, zdravíme, vidím, slyším, všechno super. Zdravím takže, všechny. Takže děkujeme za váš čas. Jsme online. Já bych tady chtěl přivítat Radka Krištofa. Dobrý den, nebo děkuji spíš večer. V pátek večer jsme si udělali takhle streameček, pokračování našeho streamu. Já jsem strašně rád, že jste přijel. Vy jste vlastně přijel až od Gibraltaru, jestli to říkám správně. 3,5 hodiny let, ale v podstatě to trvalo celý den. A přiletěl jste včera? Přiletěl jsem ze včerejška na dnešek v noci o půlnoci do Vídně. Bratranec Roman pro mě přijel, odvezl mě do Brna, tam jsem od jiného kamaráda měl nachystané auto, abych mohl přijet za vámi, takže bylo taky napínavý. Mnoho turbulencí za letu, no. Takový je život. Jo, vy jste říkal, že vlastně každých 10 minut jste měl turbulenci a... Kromě toho požáru, hoření a až kvaření kabelů při mém posledním letu do Barcelony, tak jako toto byl asi druhý nejhorší let. Ale jakože lítám často. A na letišti byly nějaké omezení ohledně koronaviru? Ani ne, akorát jsem byl trošku vystrašený, protože v 5. ve středu mě přišlo od Wizz Airu upozornění, že francouzská letecká doprava stávkuje, takže všechny lety do Francie budou s velkým zpožděním a problematický a odkládaný a podobně. Seď tady, prosím tě, dávej pozor, jako se tady snažím něco vykládat, ne? Dneska tady budeš mít víc kochu. No a tak jsem se bál, aby náhodou nenastali, aby se neopičili Španělé a Portugalci a podobně, ale všechno bylo v pořádku, takže jsem na letišti v Malaze potkal pár lidí s rouškama, což bylo všechno asi. Tak, koukneme se tady na naše komentáře. Janči Briedon, zdravím, mám otázku na pana Krištofa, co si myslí v kom jsou dnešní APBT in od těch před 25 rokmi. K tomu se dostaneme, na to mám připravenou otázku, takže dobře. Poprosím vydržet u streamu, dostaneme se k tomu. Marek Klapka, zdravím všechny, taky zdravíme. Zdravíme. Vojtěch Veselý, Tivago super, na tohle jsem dlouho čekal, sleduju, díky. To mám radost. Vojtěch není úplně jediný a těch komentářů na to, kdy už uděláme další stream a další video s váma bylo spoustu. To mě taky těší. Řekl bych, že těch veřejných bylo taky dost, ale těch soukromých, co jsem dostal, tak těch bylo ještě víc. Takže já věřím tomu, že lidi na to čekají dlouho. Takže ještě jednou. Tak já se omlouvám, protože se mnou to je trošku komplikované tím, že už 10 let nežiju v České republice, ale působím v Jižní Andaluzii, ve Španělsku a Severní Africe, tak není až tak úplně jednoduché se sem dostat v podstatě kdykoliv. Ale možná někdy zapracujeme na té technice tak, že budeme schopni třeba dělat něco takhle na dálku, společně to vymyslíme, protože je spousta míst po světě, které jezdím navštěvovat a kde mám kolegy, kamarády a možná by některé lidi zajímalo, jak to vypadá třeba u jiných kennelů prostě po Evropě aspoň.
které třeba stojí za to navštívit a prostě vidět nejenom ty pejsky, ale zná taky názor jejich majitelů, kteří jsou mý výborní kamarádi a spolupracovníci, takže určitě by to stálo za to. A jeden z nich se mnou v květnu přiletí posuzovat do Čech, takže toto bude zajímavější. Já bych jen tak se zeptal, nevím, jestli to je neslušné, ale vy jste muž, vy byste to mohl kousnout v pohodě. Jaký jste ročník narození? Já jsem ročník 1962. Aha, to znamená, že no, nebudem počítat, ale nevypadáte na ten věk, teda rozhodně. Děkuji. Vypadáte mladší, já jsem vás typoval občas, asi tak o 10, o 15 let mý. Občas, já si to nepřipouštím vůbec, ten věk. Teda budu upřímný divákům, snažím se to nepřipouštět, si to nepřipouštět, nicméně když ráno vstávám, tak jako mě fakt bolí celé tělo, takže nějaké indicie to má. Ale myslím si, že člověk je starý tak jak se cítí a všem doporučuji, aby byli aktivní. No, já jsem se ptal na ten věk záměrně, protože my jsme se spolu už v našem rozhovoru, myslím, že to bylo na streamu zrovna, bavili o tom, jak dlouho se tomu věnujete. A ta vaše praxe kinologická je strašně dlouhá a strašně rozmanitá, a nejen v naší republice. Já bych možná jenom připomněl pro lidi, kteří, nebo vy, ať něco nezapomenu, mohl byste tak nějak ve zkratce připomenout svoji historii, tu kinologickou. Takový ty nejzajímavější věci. Moje kinologická historie v podstatě začíná ještě před kinologickou historií, tak jako dobrý sex potřebuje nějakou předehru, tak i tohle toto potřebovalo nějakou předehru a tu mi poskytl můj strýc František. Z okolností tatínek právě toho mého bratrance, který pro mě přijel v noci na letiště. František už je mnoho let mrtvý, ale to byl člověk, který mě přivedl vlastně do spáru přírody a do spáru toho nature, natural. A tím, že byl dlouhý roky ošetřovatel velkých šelem v zoologické zahradě v Brně. A já jsem byl malý kluk, který prostě nikdy neusnul večer dřív, než můj strýc František přišel z práce domů, což někdy trvalo, protože občas po cestě zaskočil na jedno či na dvě. Ale já jsem vždycky vytrval a čekal jsem a každý večer jsem byl odměněný nějakým úžasným příběhem z toho pracovního Frantovýho dne. Můj strýc byl úžasný člověk a byl obrovský talent na komunikaci se zvířaty a já si myslím, že jsem možná díky němu jako něco málo od něho pochytil. Třeba tohle toto a reagovali na to snad všechny zvířata, viď? Ano, ty jsi šikovná holčička, ano. Takže ta moje praxe začala vlastně brigádničením v zoologické zahradě v Brně. Začal jsem standardně jako každý začátečník vyvážením hnoje od lan, což za ten den, za tu pracovní všechno znamenalo třeba vyvést 150 količek. Byl jste od lan poplývaný, takže jste smrděl ještě 3 dny a tak. Pak jsem pracoval v terárii s aligátory, s anakondama a podobně až přes Vysokou, přes jelený marali, jelený vapity, až jsem se dostal prostě opravdu k těm klecím, kdy za těmi břížama byl tehdy omar. A jo, byly to nejkrásnější moje prázdniny. Chodil jsem večer zbytej domů, zničený, unavený, ubolený, jak jsem byl upracovaný a byly to nejkrásnější prázdniny mýho života. A takhle to všechno začalo. No a pak jsem si řekl, jasně, nemůžu mít doma tygra, lva, slona, žirafu, i když jsem chtěl. Tak mě maminka dovolila rybičky, byly krásné, ale moc mě neuspokovaly, nedalo se s nima mazlit. A tak jsem si řekl, že pak jsem měl laboratorního křečka, ten mě utekl doma na záchodě a běhal pořád do kolečka, až zblbnul chudák, tak prostě byl problém ho chytit, jak zdivočel. A tak jsem prostě toužil po tom psovi a mámě jsem teda říkal, já bych chtěl pejska, bych chtěl pejska. Táta na to vůbec nereflektoval, můj tatínek byl ředitel spořitelný, přestože pocházel ze zemědělské rodiny. A ten jako pes patří na dvorek, pes patří na zahradu, ne do bytu. Nicméně já mám asi nejlepší maminku na světě, takže moje maminka prostě to všechno ustála a přinesla. Teda maminka přinesla štěně, ale ještě před ní přinesla pejska Radečkovi prababička. A prababička našla někde na ulici street dog, kterého, ježiš, to byl škaredej pes. Ale prostě byl úžasný, já jsem měl hroznou radost a tehdy jako malý kluk jsem hrozně rád četl a četl jsem cestopisy ze světa a tak si pamatuju, že jsem četl něco od Marka Pola
A tak jsem nakonec pojmenoval tohoto voříška z ulice úžasným jménem Vasco de Gama. A Vasco de Gama s námi moc dlouho nepobyl, protože tatínek to neustál. Takže prostě zapříčinil to, že pes s námi dlouho nebyl. A mně to bylo hrozně líto a mojí mamince to asi bylo taky líto. A tak to zařídila tak, že prostě jsem si potom přinesl další pejsky domů. Jedním z těch psů v těch začátcích byl kříženec australského divokého psa Dingo s německým ovčákem. Ten vznikl tak, že v brněnské zoologické zahradě byl pár australských divokých psů Dingo, ale ta Fenka prostě se nechtěla nechat poskákat tímhletím pejskem, který byl přidělený. A jeden z pracovníků tam měl německého ovčáka a do něho se úplně zamilovala. Tak oni, aby to nějakým způsobem odstartovali, tak zkusili, jestli by to bylo možné vůbec, jestli z toho něco bude. A krom toho, že toho bylo víc, tak z toho byl úžasný pes, který se jmenoval Duck. Mm-hmm. Měl jsem ho rád asi jenom já, protože celé hustopeče, který jsme tehdy bydleli, tak ti ho v noci nenáviděli, protože on stabilně kolem půlnoci si sedl k oknu a začal vyjít. A vyjel tak úžasně na ten měsíc, že i ten měsíc ho musel asi slyšet, takže na tom náměstí, kde jsme žili, ho slyšeli všichni. Úžasný pes. Tak to by asi dneska byla velká sranda, takový fan. No a pak mě miminka pomohla a dostal jsem se k nečistokrevné feně německého boxera. Uhum. A s touhletou fenou začala moje kariéra práce ve svazarmu, výcviky, uhum. Spolupráce s armádou, s policií a už to začalo. A už jsem byl lapenej do pavoučích sítí kinologie. A toho pitbull teriéra jste si přivezl v 89. roce? Nepamatuju si to dobře? Já jsem se o pitbull teriéra začal zajímat zhruba někdy 86-87 s tím, že jsem prostě četl pár článků a hrozně mě iritovalo, jak to plemeno bylo okamžitě hned v začátcích, řekl bych, takové té mediální informovanosti a mediální kampaně o tom plemeni, protože předtím jsme o tom vůbec nic nevěděli v totalitním Československu. Mm-hmm. Ale narazil jsem na články, které ho opravdu neustále spojovali s organizovaným zločinem, prostě s čímkoliv negativním, killer machine prostě a podobně. A mně to připadlo jako stupidní, protože jsem nevěřil, že by takový pes vlastně až tak mohl být negativní. A tak jsem pátral, hledal, sbíral informace. A pak jsem pochopil, že prostě nejlepší by bylo se prostě zbalit a do té Ameriky odjet se podívat. Nicméně první můj pitbull terrier přiletěl letadlem z Ameriky od Mikea Norada. Byla to Iron Lines Lady BC. Uh-huh. Vidíte, zase jsme u toho Before Christ. A byla to úžasná fenečka. Já byl tehdy a byly to časy revoluční právě a brzce porevoluční a já se na to hrozně těšil a ta fena byla hrozně drahá a všechno bylo hrozně komplikovaný a náročný a já se nemohl dočkat. Mm-hmm. A když jsem si ho snažil vytáhnout v Ruzini z boxu, tak ona se bála a nechtěla vylézt a pak vylezl takový malinký uzlíček, prostě, který byl na takový obrovský břicho, protože já jsem to vždycky pojel. Já jsem vždycky chtěl být chovatel. A chtěl jsem být výcvikář, trenér, cvičitel. Chtěl jsem být kreativní kinolog. Toužil jsem potom kreativně s těmi přitvořit a vytvořit něco ještě lepšího, než jsou ty rodiče. To je velmi těžký cíl a je to velmi těžký úkol. Ale v té době jsem to ještě nevěděl. Ale věděl jsem, jak se bude jmenovat moje chovatelská stanice. Musí nějak souviset s genetikou. A proto jsem tu první registraci udělal na genetik. Dneska vím, že je možná ještě důležitější slovo epigenetik. Ale v tehdy jsem to nevěděl, byl jsem hodně mladý. No a já jsem byl trošku zklamaný, jak ta fenka je malinká, ale tou kreativitou jsem myslel to, že jsem to rovnou domluvil tak, že jsme přivezli vlastně nakrytou fenu. Uh-huh. A hned od prvních okamžiků, přes moje zklamání, jak byla malinká, přes to obrovský břicho, tak od prvních okamžiků mě tato fena začala ukazovat, v čem spočívá kvalita amerického pitbull terriera.
Jako například v tom, že tu fenu nakryjete a pošlete ji letecky přes oceán do Evropy. Ona je 2 dny zavřená v boxu, snese přepravu 12, 13, 15 hodin v letadle, manipulace před přepravou, manipulace po přepravě, pak převzetí do auta, odvést nové prostředí. A opravdu kvalitní, typický představitel tohoto plemene toto všechno absorbuje během několika desítek minut, pár hodin. Já si nedovedu dnes představit, že bychom třeba takhle nakryli fenu Dobermana a poslali ji přes oceán, tak buď by nezavřezla, nebo by potratila, nebo by něco se stalo. Jo, myslíte opravdu, že je tam takový rozdíl v tom plemeni? Že... Pořád. Jo? Přesto, že děláme všechny možné kroky k tomu, aby jsme to plemeno učili neodborným chovem a množením, tak pořád je toto plemeno z hlediska těchto zdravotních genetických kvalit asi jedna z nejlepších, nebo vůbec nejlepší. A ona mě to dokazovala, ale každým svým coulem. Další moje zklamání bylo to, že já jsem tehdy bydlel v půjčené malé svobodárně ve zvýšeném přízemí v Brně, kousek od parku Lužánky, a měl jsem v té malé svobodárně 50-kilového ruského teriéra a měl jsem tam tuhletu Lady BC a ona měla 9 štěňat. Moje žena tehdy jako byla výborná, jako se vlastně snažila to všechno ustát, a v noci, když šla v té malé místnosti, v které jsme měli složené v krabicích, jsme měli složenou kuchyňskou stěnu do nového bytu pod ní, které jsem se snažil postavit. A tak já jsem takhle rozřízl opatrně ty obaly, cardboards, papírový, z těch skříněk, a otevřel jsem ty skříně, a to byly boxy pro moje psy, místo, a oni tam spali. A ten ruský teriér, který měl za sebou v podstatě napadení pachatele na hranicích a v podstatě úmrtí toho kriminálního živla, tak ten ležel v té miniaturní přecínce metr krát metr, a moje těhotná žena přes něho v noci několikrát přešlapovala, protože prostě měla pořád plný močák a potřeboval chodit na záchod, a ten pes prostě věděl, že je těhotná, a nejenom, že jí nikdy nic neudělal, a to byl velmi nebezpečný pes, tak ji měl rád, všechno to respektoval. A nakonec se z Borise, z tohoto ruského teriéra, vyklubal jeden z nejlepších identifikátorů těhotenství. Pokud ten pes přišel k jakékoliv ženě a takhle si čuchnul, tak jsme věděli, že buď je těsně před menstruací, nebo v menstruaci, nebo po. A pokud na ně začal vrtět vocasem, tak byla těhotná. Skoro vždycky to vyšlo. Pes byl úžasný. A v tom malém prostoru jsme takhle vychovávali ty štěňátka, ten můj první odchov vlastně amerických pitbull terrierů v té době v Čechách. No a když jsem s ní šel ven, ještě těsně před tím porodem, s tím nafouklým obrovským břichem, malinká 15-kilová fena s obrovským břichem, která vážila snad s tím břichem ke 30 kg, to bylo neskutečné. A když jsme šli ven, tak sousedí z vrchu šli s jezevčíkem a ona před ním otočila hlavu a uhnula. A dneska by vám všichni řekli, no, to jsi přivezli úplně nějakého debilního pitbull teriéra, že? Ne, ona podvědomě věděla, jako že by nastala průser, kdyby udělala nějakou aktivitu, protože prostě byla v tom očekávání. Jasně, jo? Jasně. Takže to napřed odrodila, o všechno se postarala, všechno to odkodila, až ty šňátka byly všechny pryč, tak potom už neexistovala ani jezevčík. Teď to přeháním, dělám srandu, samozřejmě se vrátila do toho normálního chování, do toho normálního stavu, kdy samozřejmě jakýkoliv jiné zvíře, jiný představitel, jak plemene, tak jiný zvíře, prostě samozřejmě motivuje k aktivitě. Že? Asi zřejmě si uvědomovala, že by tam... Já musím říct ty začátky, víte, dnes zpětně se na tu krev norodových psů dívají všichni úplně jinak, většinou velmi negativně. Já si myslím, že každá krevní linie tohoto plemene, úžasného plemene, psího vulkánu s lidským mozkem, tak každá ta linie produkuje trošku odlišné psy. Oni by měli mít všichni ten base, základ by měli být samozřejmě stejný, ale oni všichni mají nějakou nádstavbu. Znáte to dneska z moderních počítačů, že jo? Z moderních telefonů, prostě tam to je Android, tam to je iPhone, tady ten Android má nějakou nástavbu MIUI a prostě podobně. A ti psi a ty krevní linie také mají tyto nástavby, které ty zvířata trošku modifikují možná k něčemu jinému. A k tomu se vrátíme na základě některých dotazů, protože ty dotazy dostávám často opakovaně a já si myslím, že jsou to chytré dotazy, které, když se podaří chytře zodpovědět, tak to může být smysluplné informace vlastně pro ty tazatele. Jo? Takže ty nástavby jsou nesmírně důležitý k tomu, k čemu vlastně toho pitbulla chcete a co s ním budete potom v budoucnu dělat. Vlastně. Ona spousta lidí potom změní názor postupem času,
a pak to mění všechno a chtěli by zase jinou tu krev, protože změnili názor a chtějí něco jiného. Mm-hmm. Ale opravdu jednotlivé krevní linie produkují trošku odlišné typy zvířat. Ty nejlepší zástupci těch linií mají ten správný base, ale díky té nástavbě se dají používat různě. Například třeba i glow. Mm-hmm. Takže k tomu se určitě vrátím. K tomu se určitě ještě dostaneme. Lady byla úžasná a díky Norodům, prostě ovom bratrům, kteří vlastně se chovu pitbulterů věnovali oba dva, ale ne ve stejný čas. Jednu dobu byl aktivní jeden, pak byl aktivní druhý. Samozřejmě díky nim byla republika zaplavená spoustou psů, které já považuji za odpad. Mm. Který se sem dostali pouze jako biznis, obchod. Ale na druhé straně musím říct, že spousta psů z těchto krví mají vynikající předky a mají vynikající genealogii. Ale hlavně to byla jedna z prvních krví, která nám sem přivezla velmi inteligentní a všestranně myslící psy. Uh-huh. Jak dalece na tom byli s kvalitou zdraví, gameu, statečnosti, odolnosti, schopností, to už je diskutabilní, protože každý ten produkt byl trošku jiný, ale opravdu nám přinesli jedny z nejvšestrannějších talentovaných psů. Uh-huh. Začátky to byly dobré, ale nestačilo to. Potřebovali jsme jít dál. Zeptám se ještě, já jsem se vás ptal na tu vaši minulost a historii. Já jsem rád, že jste odpověděl, protože... Já jsem trošku utekl od toho. Malinko, a tak malinko to je u vás normální, utekl. Že trošku utíkáte. Ano, utíkám, to je zkusně nějaký nápad, nějaká myšlenka. Faktem je, že ta akinolická všestranná stránka potom z toho Svazarmu, což dneska možná spousta diváků ani netuší, co to byl vlastně Svazar. Svaz pro spolupráci s armádou. A my jsme to tehdy hrozně kritizovali, protože jsme si říkali, no a zase platíme známky členský a jsme v jakési organizaci a takový. A dneska se na to zpětně dívám a myslím si, že se mnou bude souhlasit i můj velký kamarád plukovník Růžička, který dlouhou dobu prostě velmi dobře velel bicyklovému centru Grabsteinu v armádě. A díky jehož pomoci jsem se třeba i dostal prostě ke psům u americké armády a podobně. Mm-hmm. Plukovník Růžička byl vynikající, je vynikající, vynikající teoretik, praktik, prostě naprosto úžasný člověk. A ten by se mnou jistě souhlasil, že vlastně ten Sazán, že to byl v podstatě ideální myšlenka, protože prostě to bylo opravdu proto, že se civilní sektor učil se psi pracovat tak, aby byli potřebitelní. Mm-hmm. Aby byli opravdu v praxi upotřebitelní. A tehdy to ještě nebylo IPO a sport. Tehdy to byli psi, kteří když kousali, tak kousali, když pouštěli, tak pouštěli, ale pouštěli stejně s tou chutí se znovu do té akce vrátit a toho člověka zneškodnit. Byla ta myšlenka velmi, velmi zajímavá, ale ona je zároveň všechno, co my vymyslíme, že je ku prospěchu věcí, tak my to dokážeme pokazit jako člověčenství. Dokážeme to zneužívat. Jo? Takže chápu potom ten rozvoj a ten přechod prostě k IPU a ke sportovní kinologii jako takové, kdy prostě se předvádí s tím psem v podstatě cirkus. Chraň pábuch, já bych neřekl nic negativního o tom, protože vycvičit dobře vrcholově psa podle IPO 3 vůbec není jednoduchý a je to obrovský kus práce a odříkání a obětování a prostě všeho. Ale je to trošku theater, cirkus, ta práce. Spousta těch psů vrcholově vycvičených jsou v praxi neupotřebitelní, protože prostě oni znají ty modelové situace, na které jsou připravovaní. Mně už to připadne jak krasobruslení, jo? Mm-hmm. Když to je velký rozdíl. A dneska to jde vidět, jak se pracuje třeba v TARTu, jak se pracuje prostě v IPU, jak se pracuje u policie, u bezpečnostních složek, u armády, jo? Jak se ti psi využívají. Co to jsou psi, kteří jsou připraveni v boji proti terorismu, jak se searchinguje, jak se učí vyhledávání prostě drog, výbušnin, prostě práce pro letadla. Tak to učení, těch možností učení toho psa je opravdu hrozně široké. Mm-hmm. A končí možná kanisterapii. Ono v podstatě nikdy nekončí. A díky tomu, že já jsem toto všechno se chtěl naučit, chtěl jsem se s ním přinejmenším seznámit, tak jsem začal cestovat po světě. A ta revoluce mě to trošku umožnila, protože před revolucí, abych se dostal do světa, tak jste musel vycestovat na takzvané integrační akce stavební v rámci totalitního režimu, abyste si otevřel a dostal tu vstupenku vyjet někam i jinam v tom světě. A tak já jsem několik let působil prostě na rozhraní Kazachstánu, Mongolska, Číně a tak. Působil jsem 2 roky u výhradního stavitele v Aksaji, Karačaganak. Byly to úžasné 2 roky, prostě tvrdé práce, tvrdé dřiny, kde jsem dělal všechno, nakonec jsem tam skončil.
jako člověk, který zajišťoval kulturu pro 6 tisíc zaměstnanců, vůbec to nebylo jednoduché. Podařili se mě neskutečné kousky, podařilo se mě přesvědčit kapelu Schovanky, aby tam přijeli vystoupit před 6 tisíc chlapama. Jo, prostě. A holky byly naprosto úžasný. Takže stálo to všechno za to. A ve finále to dopadlo tak, že jsme museli zajistit ochranu celé té stavby a tu ochranu jsem vlastně zajišťoval já vymyšlení tím, že jsem vlastně hledal lidi z těch cvičáků, na který jsem předtím chodil a trénoval se psi, tak jsem pozval ty kamarády, kteří chtěli teda taky trošku do světa být takovýho se svými psi a kteří tam vlastně zajistili první ostrahu těch staveb. Mm-hmm. No a pak jsem chtěl postupovat na ten západ, jenže mezi tím přišla revoluce a tak jsem tento lístek nepotřeboval. Mm-hmm. Po revoluci už stačily jenom peníze. Jenom peníze. A představte si, že když jsem šel do banky v Brně a řekl jsem jim, já bych chtěl úvěr, a oni se mě zeptali, na co? A já jsem řekl, já bych chtěl jít do Ameriky si koupit pitbull teriéry. Tak si asi dojete představit, jakou výši úvěru, jaká mi byla poskytnuta. Žádná. Tak jsem obtelefonoval všechny kamarády, kteří po revoluci zašli progresivně a dynamicky podnikat. A ti mě půjčili peníze. A já jsem s těma půjčenýma penězma objel 3/4 Ameriky a přivezl jsem další várku psů, tentokrát už jinou, než tu, kterou jsem si přivezl od Bratrů narodu. A tak začala pak jako ta kariéra, jako co se týká pitbull terrier. Ale musím říct, jeden důležitý moment v této otázce je ten, že je obrovský rozdíl, jestli chcete být pitbullkářem a začínáte svou kariéru s pitbullama, a nebo jestli chcete být pitbullkář a začínáte svou kariéru před tím, že jste širokospektrální kynolog. Že máte za sebou zkušenosti s chovem, výcvikem, péčí o různá plemena psů, že máte tyto zkušenosti, že pracujete se psy v armádách, když jsem pracoval se psama v Rusku, v Kazachstánu, v Americe, všude možně, některá místa ani nesmím říct. Jeden z mých psů, které jsem měl v americké armádě v péči, tak ten působil 7 let na vojenské základně Spojených států v Sydney nebo v Melbourne v Austrálii. A bylo velmi těžké přesvědčit generála Richardsona s tím, že je zajímavý, že tam máme 500 německých ovčáků a maliňáků a pár rotvíků a kníračů a podobně. A z těch 500 psů na základně v San Antonio v Texasu, tak v podstatě 3 byli jako opravdu špičkový pracovní psi. Z toho jeden byl z Čech a druhý byl ze Slovenska. A ta fena slovenská byla úplně úžasná. A že prostě se dělají výkupy po celém světě a že se jezdí speciálně na výkupy prostě do Sen na Lápěnu v západním Německu a podobně. A co ta armáda investuje obrovských finančních prostředků. A jsme v San Antonio in Texas. Hmm. A víte, kdo žil v San Antonio? Maurice Carver. Je to jedna z legend prostě chovu tohoto plemene, která působila přímo v San Antonio. Samozřejmě v té době, když jsem byl, já už byl dávno mrtvý, ale prostě já byl na druhé největší vojenské základně americké armády. Tam jsme hledali různý psy a teď se všechno začalo předělávat, že ten původní záměr a využití těch psů byl opravdu z hlediska bezpečnosti, kdy ti psi kousali a museli mít tu ovladatelnost a byli strážci a ochránci. A pak najednou přišlo 11. září. A všechno se změnilo v tom světě, protože cokoliv se změní v Americe, se začne díky tomu měnit ve světě. To je jak infekce. Jo? Takže prostě najednou nebyla poptávka na ty tvrdý kousací psy, ale byla poptávka na surgingový psy, kteří jsou schopní vyhledávat drogy a podobně a tak. A teď ti němečtí ovčáci a oni měli prohledávat to letadlo. A já stál s tím generálem v tom letadle. Musím teda říct, že jsem se dostal mezi 70 vybraných výcvikářů z celého světa, kteří v té americké armádě působili jako civilní pracovníci. Už to samo o sobě je pro mě jakási certifikace. Papír na to nemám, ale takhle se toho vážím. Já si myslím, že říct to každý úplně nemůže. Nemůže. Takže je dobrý to říct. Stál jsem v tom letadle a říkám, podívejte se, tady prostě už jenom kvůli velikosti je problém. Ten pes se potřebuje dostat pod sedačky. On se potřebuje dostat do těch prostorů technických a tak. My potřebujeme menšího psa. A tady je jich mraky. A on říká, jakých? Říkám, no APBT. My potřebujeme buldoka. Potřebujeme buldoka, který je z krve, která je všestranná, talentovaná, inteligentní, která prostě pod profesionálním vedením podá naprosto špičkový výkon a mnohokrát rychleji. Je možný, protože americká armáda nemůže použít oficiálně amerického pitbull teriéra z důvodu negativního pohledu veřejnosti. No a od těch časů se s tím potýkám pořád. Negativní pohled veřejnosti na cokoliv, s čím někdo v tom člověčenství přijde, jakože to je dobrá věc.
tak v zápětí vás někdo srazí, třeba protože to nevymyslel on, nebo protože by to nepřineslo jemu peníze. Těch důvodů, proč si kazíme svoji práci navzájem, je mnohem víc, než ty důvody, proč vůbec něco vyvíjeme dobrého. Takže podle mého názoru, já jsem ten kinolog, který začal s pitbullama po té úvodní předehře, mnoha leté, toho, že jsem se považuji za všestranného komplexního kinologa. A nejen sepsy teda. A nejen s jedním plemenem, a nejen teda sepsy. Opravdu ten touch k té divočině, k těm divokým zvířatům je nesmírně důležitý, abyste začal rozumět řeči zvířat. Asi nelze porozumět úplně plně řeči žen, ale řeči zvířat porozumět jde. A tak ta práce v té zoo byla stěžejní, ale víte, úplně největší zážitek, jak bych vám to řekla, jsou lidi, kteří prostě dají šílené peníze pro to, aby si mohli koupit několik střelných zbraní, zaplatit letenku do Afriky a zastřelit slona. U toho pláču. Pro mě největší lovec všech dob z Čechů byl pan fotograf Erich Tylínek. To je pro mě největší lovec. Protože ten ulovil tisíce snímků, který prostě celému světu ukázali tu přírodu v té své kráse. Ale měl jsem tu příležitost jenom na ty divoký šelmy, na ty velké kočky, které miluju, tak v zoologické zahradě. A vždycky mezi váma byly mříže. A já ty mříže chtěl překonávat. Proto je můj velký respekt Kevin Richardson. Dneska prostě legenda, žijící legenda selvy. Ale já měl tu příležitost a chtěl jsem jít za pačesy a nebylo mě ani 15 let, takže jsem vlastně v té zóně neměl vůbec co dělat. Oficiální výplatu jsem nedostal, ale na tu výplatu se skládali kamarádi mého strejdy, aby mě dali peníze, když jsem tam ty dva měsíce v tom létě pracoval. A já jsem se za tím říže dostal k tomu Omarovi. Mohl jsem se ho dotknout. Ale mnoho let později, až jsem kvůli psům jel z Ameriky do Mexika, pak se vracel z Mexika zpět do Ameriky ve dvojitém podvozku nákladního traku, tak jsem si z Mexika odskočil na Yucatánský poloostrov, protože mě oslovovala samozřejmě země Inků, a odskočil jsem si do Belize. A tam jsem měl jeden velký sen, já jsem chtěl prostě toho jaguára potkat v té džungli, v té divoké přírodě. V té zoo to máte jednodušší. V té zoo přijdete a takhle metr, dva metry od vás, jsou tam sice ty mříže, a tam je blízko. Vy cítíte smel, vy cítíte ten pach toho zvířete. Ale jsou mezi váma mříže. A já měl 3 dny na to, abych s pomocí v té džungli na to jaguára narazil. První den zero, nic. Druhý den nic. Třetí, poslední den. A byl tam. Dotáhl mě Chamon Ramos, mě dotáhl prostě opravdu tak daleko, že říkat, 20 metrů od nás je tůň a tam pije. Já nic neviděl. Já byl jak slepý v té džungli. Pak jsem ho uviděl. A můžu vám říct, že jsem ten jeho pach cítil na 15-20 metrů. Naštěstí šel vítr od něj k nám. On o nás tušil. Kdyby věděl, tak by utekl. A on něco tušil, ale pak šel od něho k nám, takže já ho cítil, on nás ne. A přesto, že byl tak daleko, tak to byl pro mě jeden z největších zážitků, který jsem z zvířaty zažil, když ho potkáte u něho doma. On vás tam nepozval. My jsme se tam pozvali sami, ale je to mnohem hezčí zážitek než ta zoo. Ale zoo je potřeba. Zoo je potřeba, aby naše děti vůbec věděli, jak ty zvířata vypadají a co potřebují a jakou potřebují naši pomoc. Jste zastáncem zoo, jo? A co cirkusy? Z tohoto důvodu jsem zastáncem zoologických zahrad, ale jsem zastáncem takových těch zoologických zahrad, že bych nechal jako třeba opravdu dokonalé safari s tím, že bych zavřel do klecí pohyblivých ty lidi. Jo. Ale jsem zastáncem právě z důvodu toho kreativního učení a educationu prostě pro děti, aby se vůbec naučili, že je vlastně potřeba si té přírody vážit, protože pokud ji zničíme, jakože ji ničíme, a to nejsem zastánce Grety, ale prostě jsem zastánce zoo z těchto důvodů. Ano, chápu negativní věci, které s tím souvisí, ale ty děláme my lidé, ty nedělají ty zvířata. Takže myslím, že bych se více přikláněl než k tomu klecovému odchovu a zavírání těch zvířat do klecí, tak bych uvolil ty velké, teď tomu řeknu prostě zvířecí aglomerace v tom parku, zvířat, které jsou velmi vhodně vybraní právě z hlediska lokace, odkud pocházejí, aby spolu prostě žít mohli. Že jo? A
a lidi bych tam pustil prostě v autech tak, aby se jim nic nestalo. Mm-hmm. Možná. Co se týká cirkusů, to je velmi diskutabilní a to je na jeden speciální díl cirkus. Jo? Protože víte co, ono tady všechno bylo po celou tu dobu té naší historie. Dokonce tady byly bičí zápasy. Kanárské ostrovy zrušili, žiju ve Španělsku, znám tu problematiku velmi dobře. Každý se na to dívá jinak, zvedá se obrovská vlna odporu proti tomu. Je to nehumánní, je to prostě hrozný, jako je to trápení bíku. 1000 let to někdo dělá. 1000 let to součástí nějaké kultury. A najednou někdo přijde s tím, že to je špatně. Ano, určitě, něčím je to špatně. Ale 1000 let to špatně nebylo. A najednou to špatně je. Já v tom taky vidím špatnosti, já v tom taky vidím negaci. Například největší negaci vidím v tom, že když ten bík vyhraje a toho toreadora zabije, takže by měl dostat svobodu za odměnu. Ale to nejde. Jo? Prostě takhle je to postavené. Takže tak ne všechno asi, je špatný. Pro nás je asi těžko jako strávit nějakou takovou věc nebo se na to dívat pro člověka, který v tom nevyrůstá. Možná pro samotné Španěly nebo Portugaly, tam je to asi něco jiného. Ale... Oni lidi, kteří se na to dívají z hlediska diváků a nemají o tom a necítili to a nebyli v té aréně. Můžu vám třeba říct, paradoxně, já teda na tom byl moc krát. Já to studuji, mě to zajímá všechno, co s tím souvisí, s tím asi do toho má přírodou mě zajímá. Byl jsem na mnoha koridách a můžu vám říct, že nejaktivnější a nejvášnivější v obecenstvu v koridě jsou ženy. Uh-huh. Ne muži. Uh-huh. Muži kouří. Doutníky, cigára, fajfky. Ženy šílí. No, ale kvůli tomu... Pak, kvůli tomu... To není, ale prostě... No, a jsou jiné sporty se zvířaty, kde jsou taky ženy velmi aktivní. Aha. Je to zajímavý pohled. Rozumím. Nejsem zastáncem koridy, ale já taky jsem velký nepřítel zákazu. Jasně. Tak... Už nějak přes půl hodinky jsme tak shrnuli krásně barvitě a můžeme dom. Vaší historii. Vy hrozně povídáte. Já bych vás poslouchal strašně dlouho. Ale mám tady nějaké otázky, na kterých bych se vás chtěl zeptat. A myslím si, že i vůči divákům je to dobrý, protože spoustu těchto otázek mi napsali lidi, co nás sledují přímo do zprávy. Nevím proč teda, někteří nechtějí psát veřejně svoje otázky, ale to je jedno. Dáme se do toho. Vy jste říkal vlastně, že po té revoluci jste si přivezl ty pitbully do České republiky. Já bych se ještě tak zeptal, jaká situace vůbec, nebo kolik pitbull teriérů bylo kolem roku 89 v České republice? Odhadem, jestli se to tak dá říct, nebo jestli jeden ten váš? Nejvýznamnější importéři amerických pitbull teriérů, jak z koutu Evropy, to znamená v začátcích jednoznačně z bývalých zemí Jugoslávie, z Holandska a následně z Ameriky, tak těch moc nebylo. Velmi významným člověkem v začátku chovu amerického pitbull teriéra v Čechách byl zcela jistě Zoran Samsa. Zoran možná pro spoustu lidí, kteří ho z té doby začátku znají, protože dneska se tím plemenem zabavili lidi, kteří o těch začátcích to nikdy nedělali a vůbec o nich nic neví. Mm-hmm. Zoran jednoznačně je velmi významným, ne-li vůbec nejvýznamnějším člověkem v tom úvodu a v tom uvedení tohoto plemene do České republiky. Ať tím, že vozil psi z Jugoslávie, ať tím, že kontaktoval lidi v Holandsku, pak aktivně začal se napojovat prostě na Američany. Je pravda, že on se tomu plemení z největší pravností nechci za Zorana mluvit, protože on by mohl mluvit sám, že jo, v nějakém takovémhle pořadu. Dokonce se přikláním k tomu, že možná, kdyby měl Zoran sám se zájem, by byl možná zajímavý rozhovor s ním, jo. Mm-hmm. Si zazpomínat na léta 30 let zpátky, jo. Ale v každém případě Zoran se právě znal osobně s Mikem Noradem, takže z lodí, když spolu cestovali po světě. V každém případě považuji Zorana za takový styčný úvodní hromosvod toho všeho dění kolem toho plemene. A to se bavíme o roku teda 89, 90? Ano, to se bavíme o letech revoluce po revoluce. Uh-huh. Zoran, já... Kdo ještě? On teda paradoxně možná to Zoran ani neví, ale úplně první americký pitbull terrier ve skutečnosti nebyl importovaný Zoranem do České republiky. Úplně první pitbull terrier v Čechách byl pejsek jedných starších manželů u Plzně, nechci jmenovat tu obec, kdy jejich dcera se provdala do Holandska a měla
pitbull teriéry a v té době prostě se tam zašla zvedat v tom městečku, kde žila, taková vlna toho odporu, toho governmentu a podobně, a ona toho psa by ho zachránila, protože ho nechtěla kastrovat a nechtěla o něho přijít a tak, tak ho zbalila a dala ho k rodičům jako ořecha do Čech. To už v Holandsku v 89. roce. Tehdy se zašla zvedat vlna odporu určitých částí governmentu. Vážně. Reakce prostě na lidi, na veřejnost, protože ty média tomu plemeni hrozně ubližují. A teď tady se ani nevěděl, že nějaký pitbull no, tady ale Holanděni byli, jako prostě nás Holandsko je jiná země, jiná kultura, jiné možnosti a jinak velmi praktičtí lidé. Takže já mám holandskou obrovskou spoustu přátel, hrozně rád tam jezdím, těším se, děkuji za pozvání, že budu posazovat další výstavu v Amsterdamu, takže moc se těším za mýma kamarády. Považuji Holanděny za skvělý, praktický lidi pro život. A co se týká zvířat, úžasný. Takže ten rozvoj tam byl mnohem, mnohem dřív než v Čechách. A tenhle ten pejsek se dostal do Plzně a já jsem shodou okolností na něj velmi brzo pak narazil, protože jsem s ním ve finále udělal jedno speciální krytí. To byl v podstatě Hamon Sorel Cross, byl velmi zajímavý pes. Ale veřejnost o něm vůbec nevěděla o tom. Dozvěděl jsem se to řádově dva a půl roku, necelý tři roky, pak zpětně. Ale byl to moc pěkný pes. No ale... a pak přišla ta éra toho návalu, jako kdy teda Zoran otevřel ten tunel mezi Čechama a Jugoslávií. A přivezl obrovskou spoustu psů a přivezl je pro sebe a přivezl je na biznis, na chov, na sport, na všechno a začal zásobit prostě první zájemce. Takže já bych řekl, že ti první zájemci v Čechách, ti první určitě nakupovali vlastně převážně od Zorana. Já bych uvítal, já teda nevím, ale pokusím se napsat Zoranovi, jestli by měl zájem. Já totiž vůbec netuším, jestli je zpět v Dalmácii nebo kde vůbec působí dneska. Ale já si myslím, že by to bylo dobré, kdyby něco pustil jako ze svých zkušeností. Určitě pro si dalším takovým člověkem. Přesto, že třeba můžu mít na něco jiný názor než on, tak jsem přistupoval jsem těm psům jako kinolog. Podle mého názoru on k tomu přistupoval jako právě ten začínající pitbullkář. Ale Zoran je velmi inteligentní člověk. Já si ho nesmírně vážím pro jeho chytrost, pro inteligenci, pro tah na bránu, pro game, pro srdce, pro sportovec, má sportovní uvažování. A jestli jsem měl na něco jiný názor, nebo jestli v rámci třeba jakéhosi následného konkurenčního soupeření došlo k čemukoliv negativnímu, tak je to naprosto směšné procento v porovnání v tom, že řeknu klobouk dolů, Zorane, ty jsi jako udělal pro rozvoj tohoto plemene v zemi hrozně moc. Udělal určitě mnohem více pozitivního než negativního. To, že se rozšířili psi nějaké dané krve, která ta krev vzadu dobrá byla, ale možná ti konkrétní jedinci možná zas až tak úplně super nebyli, to možná v té době ještě ani nemohli vědět. Takže já bych uvítal rozhovor s tím. Já taky, velice. Takže to je takový ten prvotní, Zoran určitě. Pak od Zorana se dostali psi ke Glicksmanovi, do Jesenice, k Vávrovi, prostě k Hodové prostě a tak dál a tak dál. Tyto lidi prostě všichni Zorana velmi dobře znají, protože prostě ty první psi měli vlastně z jeho importu a z jeho odchovu na těch importech. Byla to významná část. Nicméně já už jsem se od těch rodů potom chtěl odpoutat. A řeknu na rovinu, chtěl jsem si odpoutat právě z toho důvodu, že za A, příliš jsem nevěřil úplné 100% spolehlivosti v těch rodokmenech, ne kvůli Zoranovi, ale spíš kvůli bratrům Norodům, protože šlo o biznis zvířata prodat. A pak mě vadily některé zdravotní nedostatky, jako byl náznak toho, že se objevují dysplazie, prostě entropie, ektropion, takové věci. Já jsem prostě chtěl ty zvířata právě typicky pro to plemeno, jsou extrémně zdraví. Ale měl jsem uvnitř této krve několik opravdu vynikajících jedinců. O tom žádná. No a pak jsem si řekl, dobře, když nechceš prostředníka, protože Zoran v té době byl pro mě taky prostředník, a v podstatě spolupracovník, a za tomu děkuju dneska, tak jsem si řekl, nejlepší bude se zbalit a prostě odletět tam a začít pátrat. Prostě chtěl jsem říct v zemi původu, ale Amerika není země původu. A byl to v tu dobu tak jako boom? Byl to boom. Byl to boom? Byl to boom, protože za A lidi paradoxně teda jsou ochotní zaplatit členy peníze za kreatury. Takže dneska si prostě koupí křivonohý American Bully prostě za šílený peníze, místo aby šli a koupili si kvalitního pita a toho zaplatili.
to zase souhlasím třeba s Chico Lopezem, jako že to je prostě úplně praštěný, jo, že prostě opravdu by lidi měli zaplatit za špičkový produkt té čisté původní krave, která prostě nese ty znaky, který má nést, než abych si kupovala kříženou kreaturu, prostě staré budou mít jenom problémy zdravotní. Umírají tady pětiletí bandodzi prostě v American Bully, to je, jo, já znám několik jedinců, kteří jsou fantastičtí na pohled. Ale jako jinak, přestože to posuzuju jako rozhodčí, tak prostě mně se ti, co se podaří, se mi líbí. Tak jako se mi líbí anglický bulldog. Johnny B. Goode v Anglii. Byl úžasný pes. Jakože staroanglický bulldog? Ne. Klasický bulldog, ale tak, jak má být. Jenže on takový skoro žádný není. Se vám líbí, jo, ten pes. Ano, původně ano. Ukážu vám, jak vypadal Johnny B. Goode, který byl. Přesně odpovídal standardu, uzavřený písky, žádný zuby, žádný jazyk, žádný žgrindání, pohyblivý pes, který sám nakryje fenu, to všechno existovalo. Ale už neexistuje. To už potom není anglický. Ale už neexistuje. Mí kamarádi v Holandsku mají, ten dělá teďka nově, staroangličaný, má vynikajícího psa, který dělá weight pulling, skáče stěnu, prostě dělá všechny sporty prostě s velmi dobrýma výsledkama. Ano, staroangličan je dneska pro mě mnohem zajímavější. Ale prostě pro mě je pořád jako prim ten původní pitbull, protože cokoliv na to nakřížím, tak zlepším to druhé plemeno, ale pokazím pitbulla. Mm-hmm. Takže pro mě má logiku věci prostě americký pitbull tedy. Na tu otázku o 89. rok jsem se ptal z toho důvodu, protože mě zajímalo, jestli to tenkrát v tom 89., 90., jste říkal, že to byl boom, tak dejme tomu, že to začalo na 10 jedincích a nějakým způsobem se to začalo šířit, ale furt to bylo asi desítky, maximálně stovky těchto psů v celé republice. Dívejte se, každý začátek začíná relativně jakože pomalu, jo? Jasně. A ono záleží na těch schopnostech toho daného plemene, na schopnostech těch vlastníků, kteří je mají a chcou na nich produkovat. Mm-hmm. A protože se za ty psy v té době platili opravdu velké peníze, běžná cena v té hry byla 60 až 80 tisíc za štěně, v 90. roce. Ano, 60-80 tisíc. Takže první skladba, popíšu vám první výstavu, kterou jsme s Zoranem dělali, byla to jedna z nejhezčích akcí, na kterou vzpomínám. Tak prostě tam byli v podstatě ze 70% bohatí lidé, protože prostě normálně člověk nemohl jít si tady vzít úvěr z banky, jít si koupit za 80 tisíc psa. Takový blázen jsem byl jenom já. Jo? Ale byly to krásné časy. Byly to krásné časy. Popíšu tu výstavu a proč to byly krásné časy. Ale opravdu ten rozvoj šel rychle, hlavně díky kvalitě amerického pitbull teriéra, protože vy jste šel, nakryl jste fenu a měla 8, 9, 10, 12 štěně. A taky kvůli ty ceně šel asi rychle, ne? A takže ten boom začal prostě. A to je vždycky slepá cesta. Protože okamžitě se na to napojí lidi, kteří prostě za každou cenu na mém zvířátku chci chovat, protože chci tu vstupní investici zpět. Bohužel tak je to ale ve všem. Takže díky ve své podstatě nejenom, že my jako člověčenstvo likvidujeme to plemeno a likvidujeme všechno kvalitní, co jsme vlastně historicky vymysleli, a proto je ten svět dneska tam, kde je, tak ale i to plemeno samo sebe likviduje svou kvalitou. Protože je schopné prostě jednoduché, easy, dynamické reprodukce, nebo je zdravé. Není zdravé úplně, jak bych si já představoval dneska, za to můžeme my všichni, kteří to děláme, něco jsme dělali špatně, ale pořád je mnohem zdravější než ostatní plemena. Mnohem zdravější a mnohem jinde. A i handicapy, které zdravotní mít může, tak s nimi běžně pracuje. Takže tady máme psi, kteří mají prokazatelně nějaký problém, páteř, záda, něco, a oni vrcholově sportují. Jo, znám takové jedince. Takže znám. Prostě takhle to je. Takže svým způsobem je to paradoxní, ale někdy vlastní kvalita se může stát ABS systémem. Uh-huh. A to je případ amerického pitbull terrier. Když tomu přidáme potom chybné kroky, nechci říct chovatelů, měli bychom se naučit zásadně odlišovat chovatele od množitele. A k tomu určitě přijdeme. K tomu určitě přijdeme. A mě jen zajímala ten rozdíl v chovu amerického pitbull terriera v tom roce 89-90. Když to tady trošku asi podle mě byl malinko divoký západ, ne? Nebyl? Tak trošičku ty 90-ky byly ve všem trošku divočejší. Ve všem byly krásný, byly úžasný, protože se to prostě něco se uvolnilo a my jsme všichni žili v euforii, jak budeme cestovat po světě, jak to bude všechno hrozně jednoduchý a spousta lidí nechápala, že k tomu bude potřeba samozřejmě často prostor a prachy.
Největší průsvěd byl ten, že na tu dobu byli nejvíc připraveni ti, kteří to tady celou dobu, promiňte mě, kurvili. A tak. A ti na to byli nejvíc připraveni a ti toho vlastně opět nejvíc využili. A my blbci, kteří jsme prostě který se to dělali otraky a to se odhlasovali, tak my jsme přišli na to, jak to máme dělat, tak už bylo všechno rozebrané. A co se týká psů, umožnilo to velký importy. Otevření hranic znamená, když něco otevřete, dívejte se, když otevřete dveře do kořán, tak vám někdo přijde. Hmm. Proto mají lidi dveře, aby je zavřeli, aby jim tam někdo nelezl a aby sami rozhodli o tom, když je otevřou, koho chcou pozvat. Ale když je otevřete chaoticky úplně, jako v euforii, hmm. tak se také může stát, že vás někdo vykrade. Hmm. Nebo zabije, zavraždí. A to euforické otevření hranic přineslo obrovský pozitiva, ale taky samozřejmě nějaká nebezpečí a nějaké negace. A on je to trošku jako s internetem. Dneska vlastně najdete jakoukoliv informaci, kterou potřebujete, pravděpodobně na tom internetu najdete. Problém je v tom, ale že když jste amatér a nemáte zkušenosti, tak se musíte prohrabat přes obrovskou hromadu sraček, než se dostanete prostě k té stěžení pure kvalitní informaci. A já si myslím, že úděl odborníků a specialistů v každé branži by měl být ten, že by měl těm lidem, kteří se zeptají na tu pomoc, tak poskytnout tu pomoc. Buď zdarma, nebo za peníze klidně. Uh-huh. Ale říct, prosím vás, takhle ne. Toto je, víte, přečtěte si zkušební řády, když chcete cvičit. Přečtěte si toto, zajměte se o tu historii. Z těchto informací načerpáte prvotní porozumění k tomu, abyste mohli začít filtrovat, co je sračka a co je seriózní informace. Jasný. Ale není to jednoduché. To se hrozně lehce říká, ale není to jednoduché. Není, chce to určitou dobu, aby to člověk dokázal vyhodnotit správně. Takže máte pravdu. Bylo to takový jako Wild West. Byla to divoká a krásná doba, nezapomenutelná. No a když to srovnáte kvalitu těch zvířat v tu dobu a dneska, nebo to, co tady vidíte, jenom tak v rychlosti, ve stručnosti, já bych to se mnou je problém. To je se mnou problém. Já vím, no. Já si myslím, že slýchám hrozně často názor, že dneska je to úplně totálně ztracený, všechno je v hajzlu, kvalita je úplně zničená. Prostě ti psi předtím byli taky špatní, všichni něco kritizují. Já si myslím, že i v těch dobách jsme měli v Čechách zástupce naprosto geniálních psů, špičkových, dobrých krví, prostě výborný psi. Uh-huh. To, že s něma lidi neuměli pracovat a vodili je ve 40 kilech prostě takhle na voditku na nějakou výstavu, to je jedna z mála věcí. Ale prostě ti psi tady byli a byli tady velmi kvalitní psi. A Česká republika měla zástupce špičkových světových krví. A má je dodnes. Aha. Ale myslím si, že procentuální zastoupení se změnilo. Za A proto, že se posunula doba a ta doba bohužel nepřináší jenom pozitiva, ale mnoho negací. A také za druhé proto, že těch psů není řádově 100 nebo 200, ale mnoho tisíc. V okamžiku, kdy cokoliv pojmete megalománsky velkým množstvím, tak si zvednete procento odpadu. A to tady existuje, to tady je. Ale není pravda, že by se tady nedali najít špičkový psi. Problém je v tom, v čích rukách ti špičkový psi jsou. A dokázal byste jmenovat nějaký chovní stanice nebo nějaký lidi, o kterých v dnešní době se dá říct, že jsou opravdu představ dobří chovatele APBT? Vždycky se biju v prsa v tom, že se pokouším na každou odpověď najít otázku. Teda na každou otázku najít odpověď. To byla možná těžká otázka. To není těžká otázka. Problém tkví v tom, že je velmi nespravedlivá odpověď. Jo, rozumím. Protože přesto, že se budu snažit být objektivní, tak vám řeknu ano, pojďte do genetiku. To je přece přirozená reakce každého. Mm-hmm. Pojďte ke mně, já vím, co mám dělat. Ale nejsem určitě sám, hlavně tady nežiju, takže není až tak úplně jednoduchý ode mě něco dostat. Navíc jsem to brutálním způsobem omezil, protože jsem přišel na to, že už vlastně není skoro dneska pro koho to dělat. Ale víte, k tomu se ještě dostaneme. V každém případě jsou tady špičkoví psi, dají se najít, není to jednoduchý a velmi často si myslím, že je mnohem větší problém jsou lidi než ti vlastní psi. Je velmi těžká. Všichni jsou hrozně otevření, všichni komunikují na internetu. A omluvte mě, já nemám čas. Já jsem hrozně zaneprázdněný člověk a moc pracuji. A čím méně za tu práci dostávám peněz, tím více musím pracovat. To znamená, nemám čas a prostor hodiny sedět na nějakých messageboardech a odpovídat na blbosti. Jo, prostě to fakt nejde. A když už ten čas mám, tak vezmu vodítko
vezmu vodítko, vezmu psa a jdu s ním běhat na pláž. Jasne. Takže prostě toto ode mě nemůžete čekat. Ale mě se chcete něco dozvědět a chcete nějakou mou pomoc, tak mě oslovte a já se pokusím najít nějaký časopost. Tohle už jsme říkali v našem videu několikrát a ozval se vám někdo? Ano. Vážně? Na základě našich rozhovorů? Ano. Tak to je dobře. To je dobře. Nejsou to tisíce lidí a nestane se země milionář díky tomu, ale ano, opravdu mělo to nějaký dopad. A já si myslím, že kdyby, a nebyl ten člověk jenom jeden, ale i kdyby to byl jeden člověk, tak to za ten časoprostor určitě stálo, určitě. Protože ten jeden člověk je obklopen jinými lidmi, kteří mají třeba podobné zájmy a chcou se taky něco dozvědět. Takže za to určitě stálo, ale ono jich bylo opravdu mnohem víc. Takže smysluplnost v tom vidím. Okay. Ukončíme teďka tu minulost. A budem se věnovat trošičku otázkám na téma výcviku. Dobře. Ale ještě předtím, protože vůbec si nevšímáme tady našich diváků, ale vůbec, už se tady bavíme skoro hodinu a vůbec jsme si jich nevšimli. Takže se vám trošičku omlouváme. Já to teďka jenom tak rychlosti proběhnu. Jana Kuncmenová, Medoch si nejlepší sedí, jak to tam tady seděl. Vojtěch Veselý, pan Krištof se dotýká úplně stejně Medoxe jako já svého psa. To jsou zóny harmonie. Tomáš Řehák, ahoj, zdravím. Dokfa, jsou krásné bonmoty. Jana Chajbulina, ahoj, takže ahoj, zdravíme všechny ještě jednou. Eva Pinkasová, zdravím vás, Radku, uvidíme vás i letos na Runmasteru. Pevně věřím, že ano. Jana Chajbulina, stačí číst, Evo, dozvěděla jsem, že ano. Ano, jasně, tak to je tady komunikace mezi holkama. Eva Pinkasová, Radku, jaká je úroveň sportu u nás a v zahraničí? Prosím vás, sport v České republice je na vynikající úrovni. Například Sáblíková, úžasná holčina, Kvitová, dobře, ti hokejisti trošičku začali pokulhávat. Dobře, a co Šebrle, ten už ještě? Já si myslím, že už je v důchodě. Jarda Jágr je furt legenda. Tak Jarda zůstane legendou a myslím si, že mu postaví sochu i jako Rockymu. No. A Jarda si to zaslouží. Klobouk dolů. A kdybychom se bavili o tom kinologickém sportu, dejme tomu? Kdybychom se bavili o kinologickém sportu, tak za A se o něm nemůžeme úplně jako normálně bavit, že jo? To je bohužel smutný. Ale prosím vás, jsou tady zcela jistě zástupci jak psů, tak lidí, kteří jsou v tomto druhu sportovních aktivit na velmi dobré úrovni, už jenom z toho titulu, že vlastně v této činnosti spolupracují i s lidmi ze zahraničí. Takže vlastně proč říkat, že by to bylo špatně. Ale možná jich nebude úplně mnoho. Tak, do otázky. Eva Pinkasová ještě píše, že bylo zajímavé, aby pan Zoran Samsa byl v takovém rozhovoru. Tak to souhlasím. To těší určitě. I mě. Já se to pokusím, já nemůžu slíbit, já vůbec netuším, jestli mě Zoran odpoví. Hrozně dlouho jsme se nebavili, ale myslím, že nějak řáduje 2 roky zpátky jsme si poslali pár zpráv a zaspomínali. Pokusím se ho oslovit, třeba se to k němu dostane a ozve se mi sám. Ale určitě, já bych to doporučil, protože víte co? Hrozně často slýchám, zbavme se minulosti. Neřešme minulost. Minulost je historie. Ale z historie jsme se poučili o tom, co jsme dělali blbě. Samozřejmě. A hlavně člověk, který to dělá už XY let, tak vyzkoušel to, co nás teprve napadá. Takže já si myslím, že byla jiná doba, byly jiné možnosti, dneska jiná doba, jsou jiné možnosti, ale pořád se z historie dá čerpat. Já samozřejmě jsem trošku vyčuraně to použil, protože je něco úplně jiného jako historie chovu pitbull terrier a druhá věc jsou vztahové záležitosti jako lidí. Jo. Takže ano, chápu to. Jo. Odpoutání se od minulosti je určitě v mnoha ohledech prospěšné v podstatě kdekom. Ale není dobré zapomínat na historii. Mám tady zajímavou otázku od Vojtěcha Veselýho. Na tuhle otázku jsme se spolu jednou bavili, ale myslím si, že je dobrý ji nějakým jednoduchým, stručným způsobem zodpovědět znovu. Až bude prostor pro otázky, zajímalo by mě, jak je to s tím game. Několikrát jsem četl, že jediný test je postavit psa proti psovi. Dá se to rozdělit na více druhů game, nebo je game jenom jeden? Já můžu říct svůj názor. Já jdu ven, máte tady půl hodinky a vy... Toto možná bude i stručný, byť by to vyžralo asi víc, ale prostě za prvé,
omluvte mě, ale já nemůžu být úplně otevřený a upřímný v této oblasti. Mm-hmm. Tak, ale mohu odpovědět. A odpovím asi tímto způsobem. Já sám respektuji game jako jednu ze zcela zásadních charakteristických vlastností a fyzických vlastností tohoto plemene, která mi poskytuje získat od toho psa to, co chci, za předpokladu, že má ty další nástavby, o kterých jsme se tady bavili. Uh-huh. Považuji game za zcela zásadní věc v tomhle. K tomu je ale zapotřebí zdraví, genetické přirozené zdraví, k tomu je zapotřebí inteligence, k tomu jsou zapotřebí schopnosti fyzické, mentální. Takže tajemnou těch faktorů je celá řada. Přesto považuji game za zcela zásadní, protože všechny ty nástavby, o kterých se bavíme, jsou vníveč, když ten pes game nebude. Vy ho můžete na něco použít, můžete ho použít na obranu, můžete ho použít na sporty, může dělat ola hop, hopi hop, co všechno možný může dělat. A game mít nemusí. Ale pro mě pak není pibul. Tomu rozumím. Je to zajímavý, dobrý zvíře, ale není to pro mě pibul. Já vám asi rozumím, mě... ale dokázal byste nějak... Game já nepovažuji jako game. Tady 40 minut dělám... Jsem game. Ne. Takhle to nefunguje, prosím vás. Záleží na tom, záleží na čase a taky záleží na tom, co se v tom čase stalo. Kdo a jakým způsobem mě dostává do stále nevýhodnější a nevýhodnější a nebezpečné pozice. Mm-hmm. Tehdy můžu hovořit, když to překonávám a neustále se do toho vracím a nechci se vzdát za žádných okolností. Mm-hmm. Kašlu na bolest, kašlu na to, že mě to ubíjí, že mě to ničí. Ne, prostě já tam pořád půjdu, kdybych se měl plazit. To je sportovec. Mm-hmm. To je bojovník, to je gladiátor, warrior, tak to chcete nazvat, jak chcete. Bez toho to plemeno ztrácí ten absolutní základ. Ale věřím v to, že jsou určité levely té hladiny. A tyto levely jsou pohyblivé. Oni se v životě toho psa na základě jeho zdraví, jeho genetického základu a vaší péče a vašeho časoprostoru, který mu investujete a jeho stárnutí, jeho vývoji, tak se ty levely mění. Mm-hmm. To znamená, jsou situace, kdy ten pes má 3 roky a v takové situaci se zachová takto a ve velmi podobné situaci, protože ty situace nejsou vždycky stejný, že jo? Tak ve velmi podobné situaci za 2 roky se může zachovat úplně jinak. Tím nechci říct, jako, že tady byl super a teďka prostě je kvítr. Ne, ale prostě říct to jinak. Proto já věřím v pohyblivost, prostě, že tam je rozpětí, je tam prostě několik různých levelů. Já bych je nechtěl specifikovat, já bych nechtěl říkat žádný číslo. Protože si myslím, že neexistuje to číslo. Hmm. Ale ty levely určitě existují. Hmm. Je to úplně stejný jako s bolestí. Když můj velký přítel, který je z okolností prezident italského klubu American Dog Association, tak je zároveň prostě velmi talentovaný trenér boxu a trénuje prostě svou dceru a svého syna. Mr. Luigi Berzi. A má 2 děti a přistupuje k ním prostě a poskytl jim prostě tréninkově to nejlepší, co mohl, nebo je tatínek. Prostě chce jim pomoct, svůj dát maximum. A každé z těch dětí je úplně jiné, nejenom tím, že Priscila je ženská a prostě syn je chlap. Ale prostě jsou úplně jinak založení, všechno úplně jinak. Ten trenér prostě používal spoustu věcí, to není jenom o tom, že jako učím dělat, takhle skočíš a takhle uděláš takhle pohyb. Je to taky třeba o tom, jako co uděláš, když to bolí. Mm-hmm. A teď se dívejte všichni, co já tady dělám. Prosím vás, můžete to někde udělat na návštěvě u někoho, kdo má v kuchyni německého ovčáka? Hodný Maddox. Ty mě vůbec nebráníš. Není potřeba, protože Maddox má inteligenci a ví, že my jsme přátelé. Maddox tady sedí, prosím vás, proto, aby jsme všem ukázali, kde je realita vlastně těchto psů. Jaká je jejich povaha? Jaký je jejich vztah k člověku? To je naprosto typické. Prostě jsem tady na návštěvě, jsem tady poprvé v životě u vás. Dobře, rozumím psům. Umím na sebe dostat skoro každého psa, včetně těch nebezpečných. Ale toto je typická situace. Prostě toto je lidský kámoš, který je schopný podávat výborné sportovní výsledky.
není podstatný, jestli do tohoto lebu nebo do tohoto lebu, ale je schopen to, to dělat a za vás, na vás záleží, co všechno mu poskytete k tomu, abyste ho posouval výš a výš. Takže game je základ. Ano, vidím v tom mnoho různých levelů, které jsou pohyblivé. Je to prostě jako tekuté krystaly. Jo? Ale bez této vlastnosti, kdyby ten pes byl sebelepší ve všem, tak pro mě ztrácí vlastně tu základní pointu. A vidíte to i ve sportu. Prostě sportovec to nesmí nikdy vzdát. Jak vidí, nejhorší jsou týmové sporty. Jo? Týmové sporty, na které všichni koukají. Půlka světa čumí. Já žiju ve Španělsku. Prosím vás, jakýkoliv fotbalový zápas ve Španělsku, no to je něco. Jako prostě jezdí auta venku, šály venku, vlajky, prostě všechno ve světě. Ale týmové spory je pro mě tragédie, protože tam oni si mají všichni pomáhat v tom týmu. A víte, jaká tam je konkurence, zášť, politika, politikaření prostě a tak. Ne, já prostě miluju individuální sporty v tom, že prostě jsem miluju box, miluju thai box, miluju MMA, prostě všechno tohle toto, protože tam stojíte vy. Za váma stojí trenér, za váma stojí tým, ale v tom ringu stojíte vy sám. Rozhodujete sám. Rozhodujete o tom, jestli jdete dál nebo ne. Na kolektivní sport mám úplně stejný názor, mě vždycky strašně štvalo, když jsem něco začal brát vážně a ty ostatní to nebrali tak vážně jak já. Kolektivní sporty jsou super na zábavu. Kolektivní sporty jsou prostě, že se zbalíme a půjdeme si zahrát volejbal, tak je to pěkný. A kdybychom se vrátili tomu gameu jenom tak jednoduše. A Vojtěch, to myslím, se ptal. Ano, Vojtěch Veselý se ptal. Podle mě Vojtěch buď, nevím proč, jako zjišťuje, co je game a jestli se to dá poznat a tak dále, ale zeptám se jinak. Je potřeba game u psa, který není určený pro... To je velmi častá otázka. Podle mého názoru ano. A já vám vysvětlím situace, v kterých je to potřeba. Uh-huh. Představte si, že máte tým lidí, záchranářů, kteří mají různé psí zástupce vycvičené a připravené třeba na hledání zavalených osob v sutinách. Mm. Ti psi odvádí naprosto brutálně těžkou práci. Pachová činnost, sledování pachu, prostě celá ta analýza těch procesů, mozek, sliznice, to všechno, je nesmírně náročný pro toho psa. Plus všichni žijí v představě, jako že to je easy, protože na toto ten pes má ten rypák. Myslím vás, to je jedna z nejtěžších věcí. Podle mého názoru mnohonásobně těžší než nějaká obrana. Takže jako klobouk dolů před těma stopařama, pachařama, kteří prostě něco dokážou tak, že nám vlastně něčemu pomůžou. Víte, zpracování pachu, aby na základě rozhodnutí tohoto psa jste byl odsouzen za vraždu, to není žádná sranda. Můžu to popsat, jak se to dělá. Takže je to velmi náročná práce. A teď přijde brutální terén. To znamená, je to extrémní psychosomatická, mentální a fyzická zátěž. Ti psi mohou pracovat řádově hodinu nebo dvě podle odborníků v tom týmu, kteří znají své zvířata a ten někdo, kdo to vede, tak řekne prostě pauza. Mm-hmm. Znám jenom jedno zvíře, které bylo schopné pracovat bez přestávky se zlomenou nohou 17 hodin. Už jsme se o tom bavili, pamatuju tak. Si to. Takže game je potřeba. Mimochodem, všichni kritizují ten boj. Všichni řešili, jako jestli teda to je bojové plemeno, nebo to není bojové plemeno, nebo jestli je to bojové vemeno. Prosím vás, my bojujeme každý den. Bojujeme v práci, v mezilidských vztazích, v domácích vztazích. Všechno je souboj, všechno je boj. Budete podnikat, budete mít konkurenci, budete muset zabojovat, abyste ji porazil, abyste ty zakázky dostali. Budete chtít být šéfem ve vaší společnosti, budete muset bojovat se všema, kteří chcou na tu stejnou pozici. Budou se na vás usmívat, budou vás plácat po zádech, všude jim trčí kudly do vašich zad. Takže prostě všechno je v životě vlastně boj. První boj začíná porodem. To máte pravdu, ale asi většina lidí chápe ten boj, o kterým teďka mluví, trošičku jinak než takovej ten... Ano, já tomu rozumím, ale snažím se všem říct, že vlastně existuje, nikdy jsme se ho nezbavili a není to o agresivitě. Bojujeme non-stop, že jo? Bojujeme non-stop. To je jasný. A proto toto je zástupce těchto sportovních pracovních psů a proto on je tak přátelský k těm lidem.
A to je tak hrozně důležitý. Já nechci říkat, že toto je Game Pass. To nikdo to neví. Ale pravda je taková, že prostě splňuje spoustu z těch znaků, kvůli kterým jste si takový obsah pořídil. No, my jsme nepotřebovali game, takže my jsme na to nikdy nekoukali. Ano, souhlasím, ale vy nevíte, co vás v budoucnosti ve vašem životě čeká. Ale tak pokud se bojíme... Víte, co myslím? Teď rozumím. Prostě rozumím. Nastane situace, kdybych ocenil, že ten můj parťák game má, protože teďka to nevzdá a pomůže mě vyřešit to, co řeším, protože mě třeba někdo přepadl. Jasně. Tím nechci dělat speedbootera ochranáře psa, on takový vůbec není. Ale já to prostě chápu, víte, jak to myslíte, myslím. Ale jako víc třeba ta zakranařina. No? Ale třeba konkrétně, jako pokud to teda, on ten game se dá napasovat na jakýkoliv plemeno svým způsobem, ne, do určité míry, jo, ne? U těch jiných plemen. Vy jste říkal, že to má levely. Já nechci tvrdit, že nejsou jiná plemena, které by to mohly mít. Jsou možná uvnitř některých plemen jedinci, kteří na základě určitého komplexu vlastností určitý level nízký toho gameu může mít. Uh-huh. Například pro specifickou činnost. Třeba tu vášeň v lovu. Víte co, lovecký pes, pokud tam nebude prostě kořistník a nebude tam tu motivaci mít, tak prostě do té nory na toho jezevce nevletí. Jako, jo? Uh-huh. Takže ano, něco tam je. Ale není to... Dobře, nazveme to jinak. Můžou být jedinci některých vybraných plemen, ale v podstatě jakýchkoliv plemen, kteří mohou mít nějaký basic, nějaký velmi jednoduchý základ specifického gameu pro určitou činnost. Pouze Pitbull Terrier toto dokáže udělat multilevel. Mm-hmm. Pitbull Terrier má multilevel game. Pokud ho má. Vidíte, jako třeba já jsem měl na game docela jednoduchý názor. A ano, potom, ne. Jako co to je game? Jo, já jsem na to měl velice jednoduchý názor. A já teďka nevím, jestli ten názor je vůbec správný. Tak ho řekněte. Podle mě game je věc, game je vlastnost, dejme tomu, kdy pes postupuje vpřed i v situaci, která je mu velice nepříjemná nebo hrozí jeho smrt. Ano. A on si to uvědomuje, přesto pokračuje dál vpřed. Ano, to souhlasím. Jsem přestal game já. Ano, ale to je ta nejzákladnější poučka, nejzákladnější jednoduchá definice, kterou vy zatím ještě nemáte jakoby rozvinutou do té hloubky. A jaká teda hloubka? A jaké jsou ty situace? Tak. Bolí to, nebolí to? Je to jenom honění se do kolečka? Nebo je tam opravdu prostě to nebezpečí tak smrti? On ten game je vlastně soubor různých vlastností charakterových. Jako je houževnatost, agrese a tak dále a tak dále. Zdravá agrese. Dobře, když se budeme bavit o stopařích, o pachové práce se psama. Znáte ty rozdíly, jak jsme kdysi dávno ve Sazarmu klasifikovali prostě kvalitu vycvičenosti těch psů? Co to je? Pevný stopař, jemný stopař, čistý stopař? Ne, neznám. Přiznám se, že... Pevný stopař je pes, který velmi spolehlivě sleduje pachovou dráhu. Pachová dráha je pach toho člověka plus veškerý bordel, který na té dráze člověk tou chůzí udělá. Rozdrtí bylinky, má tam krem na boty. Všechno to je pachová dráha. Ta je takhle obrovská. A také se mění v závislosti na vlhkosti, na podnebí, na počasí, prostě na větru. Uh-huh. Může to být takový tunel, molekul pachů, všech možných, může to být takovýhle. Když tu stopu našlapete pod vysokým napětím, tak to vysoké napětí ty molekuly toho pachu takhle táhne do výšky a vy se divíte, proč vás pes běží s vysokým nosem. Protože vy je nevidíte. Ale on je nevidí, ale on necítí. Mm-hmm. A zvedne nos a vy ho buzerujete, že ho má dát dolů. Proč ho mám dát dolů? Tady je to. Tady to cítím. Ale ztratí se, protože je to velký tunel. Mm-hmm. Čistý stopař na to všechno kašle. Sleduje vaši stopu. Ho zajímají jenom ty červené kuličky vašeho pachu. Že dokáže izolovat. Ano. Jasně. Ho nezajímá pachová dráha. Mm-hmm. Nezajímají ho oči, to, co vidí. Mm-hmm. Jo? Pro mě... Když budu brát v jakékoliv činnosti se psy, nějaká zvířata, vždycky existuje ten horní top level. Uh-huh. U pachových psů, u pachových prací jsou to pro mě čistí stopaři. Měl jsem v rukách za svůj život mnoho set psů různých plemen. Čisté stopaře jsem měl dva. Jenom dva. Uh-huh. Ale takovým psovi můžu věřit. Takový Einstein. Je to prostě, je to o té souře, že pes má talent. Oni skoro všichni mají velmi vysoké schopnosti pro to.
Ale pro nás, pro lidi, je to nejkomplikovanější záležitost mu vysvětlit, co po něm chce. To ano. Udělat tady hav, hav, hav za zástěnu, to není tak moc těžký. Využijeme korznického půdu, bla, bla, bla. Ale toto je prostě opravdu, opravdu něco pro mě cenného. Mhm. A pak si taky můžu říct, ano, mám psa, kterému, když tady postavím prostě 5 nádob nebo 10 nádob, a my víme, že v nádobě číslo 5 je kapesník, který prokazatelně držel vrah v ruce. A ten pes půjde a označí nádobu 5. Ale to nestačí. Musí toho odvést a technici tu nádobu, ten kapesník, to celý přemístí jinam, na jinou pozici. Ten pes přijde a označí znovu 5. Finish, konec, nemáme průkaznost vraha. Ale pozor, on označí nádobu 2, kde je opět ten stejný kapesník. Ale ani to nestačí. Takže ho znovu odvedete a tu nádobu s tím prokazatelně 2x nebo i 3x označeným předmětem dáte úplně pryč. A co musí nastat? Ten pes chce označit. Ten pes chce vám víc říct, on ví, proč to dělá. Ale do určitého levelu není člověk. On chce označit a pokud nějaký označí, tak 0, 0. Pokud žádný neoznačí, jdete sedět. Jasně. Protože teprve tehdy to může soudce přijmout jako jasný důkaz. Uh-huh. To je tak vysoce specifická, verifikovaná činnost toho psa. Uh-huh. Klobouk dolů před takovým výkonem. Takže tím chcete říct, že vlastně ten game nemusí být jenom v tom... Vaše definice je správná. V tom bojovém podání, uh-huh. Ale že ten boj prakticky probíhá ať mentálně, fyzicky, dohromady mentálně, fyzicky, za těžkých podmínek a všude jsou to projevy toho určitého stupně game. Vy to ještě navíc můžete i hodně ovlivnit, pozitivně i negativně. Jako třeba tím, že žiko. Ano, jsem v tom. To stejný je bolest. Budu mít malá štěňátka. Když si s těma štěňátkama tohoto plemene, nemyslím dalmatína, budu hrát a v té hře jim způsobím bolest. Ale budou odměňovaný. Je to s úsměvem. Je to hra. Je to radost. Takhle na ní kašlou. Já vám to štěně dám a vy za 3 měsíce přijedete, protože mu poskytnete váš styl života a práce a soužití. Přijedete ke mně, já ho takhle zatáhnu lehce za slabý a on zakňučí. No jest. Protože prostě jste ho přivedl úplně do jiné situace. Ale to se dá aplikovat i na lidi. Samozřejmě. Jo, Proto jsme se bavili v tom sportu o tom, že jako jedna věc je pohyb. Bude záležet na spoustě věcech. Budeme se bavit o boxu, OK. Jaká je to váha? Jaká je to váha? Každá váha pracuje úplně jinak, je to všechno úplně jinak. No ale Rocky Balboa byl typický bojovník z gamu. Dobře, ale to je film. Dostal rány a furt boxoval. Ano, ale to je ukázka gameu. To je ukázka gameu. Prostě nevstávaj. Lež tam. Ne. Se zvedne. Jo, to je prostě ta brutální houževnatost za každou cenu. I za tu nejvyšší. Jasně. Ale není pravda, že to nedokážeme použít pro něco jiného. My to dokážeme použít částečně. A čím více těch levelů to konkrétní zvíře má, tím více pro nás může být užitečné. Mm-hmm. Nemusí, když mm-hmm. to nechceme, nepotřebujeme. Mm-hmm. Ale my jsme to jednou potřebovali. Třeba konkrétně v té Arménii prostě. A víte co? Ty lidi mají pár hodin na to, aby přežili v tom závodu. Takže každá přestávka může znamenat ničí smrt. Uh-huh. Tak určitě to není vlastnost, která by byla zbytečná. Jo? Určitě to ne, zbytečná. Ne. Ale víte co, slyšel jsem to. Slyšel jsem názor do lidí jako prostě game pes je debil. Game pes je debil. Prostě proč do toho? Ale to přece to chování psa na procházce nebo pokud ten pes jde mezi lidi někde nebo mezi psy a tak dále, to jeho chování přece... To, že ten pes je agresivní vůči jiným psům a tak dál, to neznamená, že má game přece? Ne, vůbec. To nemá s gamem přece nic společného? Vůbec. Všechno má nějaké propojitosti. Možná bychom, když budeme mluvit o těch různých levelech, tak určitě existují nějaké pavoučí sítě, které do něčeho zasahují. Ale není to zcela zásadní věc. Ale neznamená vůbec, to, že neznamená. Pes, který je naprosto v klidu, nemůže mít game? Samozřejmě může. Že ano? Já jsem takových game psů měl celou spoustu. Kdy virus nechal žrat
fenku francouzského buldučka ze své misky. A přesto víme, co to bylo za psa. Buddy, to stejný jako. Prostě ano. A proto agresivní chování u tohoto plemene považuji za zcela nežádoucí. Půjdeme se teďka zase věnovat, já doufám Vojtěchovi, že jsme mu odpověděli. Pokud bych chtěl Vojtěch více informací, může mě kontaktovat soukromou zprávou. Tak, ale myslím, že to bylo docela vyčerpávající, takže půjdeme se podívat teďka zase na další dotazy, protože se nám to tady zase namnožilo. Martina, dobrý den, chtěla bych se zeptat, jaký máte názor na modré zbarvení. Spousta lidí je kvůli tomu, nebo je proti kvůli zdravotním potížím, alergie a tak dále. Já jsem to slyšel mockrát, protože... Vy uznáte. Kdyby byl Titanic zelený, modrý, červený, stejně by se potopil, protože to byl pojistný podvod. A ta loď byla udělána špatně. To znamená, na barvě záleží pouze vám z vašich emočních důvodů. Měl jsem klienta, který přišel a řekl, já chci žíhaného psa, protože mám v autě tygří potahy. Tak ode mě žádného psa nedostal, protože to je samozřejmě debil. No, je to ale prostě bohužel, takhle to funguje. Ale máte pravdu, s modrou barvou opravdu lze spojovat nežádoucí zdravotní důsledky a následky. A mě modrý pes nepřekročí práh mého domu. Jako. V tomto plemení zcela určitě. Mm-hmm. My třeba máme modrýho psa Medoxe, jak tady seděl, všichni asi znají. Já znám taky, slyšel jsem to moc krát a slyšel jsem to dokonce i od sourozenců Medoxe, nebo od majitelů sourozenců Medoxe. A ti si na to taky stěžovali, ale já třeba za nás nemůžu říct, že by Medox měl nějaký zdravotní obtíže. Ano. Nemá. Ano, ale Medox žije blahobytný život ve vaší rodině a ve vaší smečce. On není uvázaný 24 hodin na řetězu v bahně, prostě v jakýmkoliv podnebí, počasí prostě a tak, jo? Takže jako sorry, vy jste mu poskytl blahobytný život, to znamená, vy jste mu odřízl podstatnou část možného typu stylu života pro psa. Jasně. A o tom vy nic nevíte, co by to s ním udělal. Ne. Třeba. Rozumím. Já netvrdím, že on je nemocný nebo špatný, vůbec ne, já mám z něho radost, proto jsem chtěl, aby tady s náma seděl, aby jsme lidem ukázali, prosím vás, toto je realita, ne. Toto je realita. Přijdu, jsem host, jsem poprvé tady a prostě ten pes je se mnou kámoš. Jo? Máte, což z toho ovčáku nedokáže. Máte pravdu, protože my jsme byli vlastně s Medoxem u dermatologa, když byl štěně, tak se mu udělala nějaká vyrážka z trávy a tak, co se udělá většině psům. No tak to nemusí ani souviset s modrou barvou. Přesně, jo, tak. A tam nám bylo vysvětleno, že ta modrá barva indikuje jakoby slabší ochranu kůže. Ona bohužel nese spoustu dalších predispozic. Ano. Jo? A takže pokud by žil venku pod tvrdším životním prostředí a tak dále, tak tam samozřejmě by se mohly projevit nějaké věci. Ale... Oni se můžou projevit i u červeného a u černého. Teď jsem to chtěl ale říct. Ale pravda je taková, že ty základní původní barvy jsou ty, které nesou ty, nebo měly by nést a ve správném použití genetickém, chovném, nesou ty znaky právě toho zdraví a té odolnosti. Úhyb, to je to, co jsem říkal. Lidi chcou kreatury, lidi chcou něco zvláštního. Dneska je modrý psů plno. Když to začínalo, tak chápu, že prostě lidi chtěli mít odlišného psa. Lidi by chtěli mít odlišnou ženu. Auto, dům, ano, letadlo. Prostě nějakým způsobem odlišit se. Výjimečný být. Ano, být výjimečný. Když vystoupíte z řady, tak vám to může přinést velké uspokojení a taky spoustu problémů. Samozřejmě. A tak vystoupit z řady člověk musí mít odvahu taky. Ale když to srovnám Medoxe s Angel, která je vlastně červená, tak je pravda, že nejen jakoby zdravotně, ale i povahou mám pocit, že Angel je taková jako tvrdší typ. Takový odolnější, tvrdší typ. Já bych to téma té modré barvy uzavřel v tom smyslu, že pro mě není žádoucí. Já v ní vidím vyšší pravděpodobnost možných potíží. Než u těch základních barev. Tím nechci říct, že ty základní barvy potíže nemají, mají, ale modrá jich zcela jistě má. V pravděpodobnosti přinese významně větší počet. Je tam určitě větší riziko, že budou nějaký zdravotní problémy. Prosím vás, neřešte koupi auta ani psa podle barvy. Já chápu, že někdo by chtěl červený Ferrari, já bych nikdy nechtěl žlutý Ferrari, ale chtěl bych Ferrari. Jo? Ale určitě prostě mně se líbí červený. Ale toto není podstatné. Podstatné je, že to je Ferrari. Jo?
nebo Lambo. Žlutý Ferrari je fakt hnusný, ale. Je hnusný, že? Je hnusný, ale prostě je to furt Ferrari. Takže i chápu tu potřebu, když už za něco utrácím své peníze, aby se mě to líbilo jako v dokonalosti. Jo? Mm-hmm. A tak je to i s těma ženama. Všichni máme přece raději krásné ženy, než ty nekrásné ženy, ale ve své podstatě i nekrásná žena může být krásná. Samozřejmě. Ale když teda zavřeme všechny oči. Pokud se, to jestli se bavíme o kráse pro nás, anebo o obecné kráse, ale... No, prostě chceme si pořád věci, které se nám líbí, a chceme si pořád věci tak, aby jsme byli výjimeční. Protože výjimečný znamená jako teoretický igual lepší. Ale nemusí to tak být. Jsme možná výjimeční, ale lepší třeba nejsme. Lepší je třeba někdo, kdo je úplně nenápadný. Prostě, a to je podstata lidstva, jako, to už je asi od pravěku. To je podstata, z toho se nevymaňuje. Prosím vás, nepořizujte si psi podle barvy. Jo? Pes by se měl vždycky pořizovat podle toho, co s ním budu dělat. Pořizujte si psi podle toho, co s něma chcete dělat, a na to, co s něma chcete dělat, si najdete chov, který tyto znaky ve vyšším procentu nese. Nese predispozice, dispozice geneticky, ale i péči toho chovatele tomu, že se dá předpokládat, že opravdu ty výsledky budete mít. Protože s tím chovatelem se nese taky chovatelský servis a tam dokáže poradit spoustu věcí do začátku. Od nožitele se nedozvíte naprosto jedinou seriózní informaci. Tak Marek Plapka píše, jak mluvíte o pitbullovi, tak se mi začíná čím dál víc líbit. Jan Louman, Marek Tlapka, mě už se líbí 25 let a navíc zkušenosti jsem získal právě od Radka, nebo nejvíc zkušenosti jsem získal právě od Radka. Já tě zdravím. Tak, kluci si tady ještě něco popisujou. Taky bych chtěl, a Marek Tlapka píše, taky bych chtěl, ale ještě si tak zatím nevěřím, až umře můj momentální pes, tak si pořídím stav bula. No, to už si musíš rozhodnout sám, Ráďo. Zkusíme nějaký dotaz přímo na vás. Tady nějaký knihy, tady, to si asi kluci tady psala, myslím, že game by se dal specifikovat například věrnost, výdrž, chuť, chtít. Ne, víc. To je málo. Game je mnohem komplexnější a více složitá vlastnost. Přestože že lidi žijí představě, mám, nemám. Není to logická nula, logická jednička. Není. Tak, tady máme docela dobrý dotaz na vás. Digafa. Zajímalo by mě, jestli pan Krištof považuje knihy od Richarda Stretna jako kvalitní zdroj informací o historii APBT. Říká tady konkrétně, samozřejmě, Dík je můj kamarád. Dick je vynikající člověk, prosím vás, Richard Stretton, alias Dick Stretton, je učitel biologie prostě v San Diego na univerzitě, kdysi dávno, dneska je v důchodu, už mnoho let. Považuji ho za velmi zkušeného, znalého pitbullkáře, ale v podstatě i biologa prostě zvířecího. Nemusím úplně ze vším v knihách souhlasit. Knihy se píšou proto, aby se lidem sdělili a pro někoho je možná více zásadní to se zviditelnit a ukázat se. A někdo chce opravdu napsat prostě soubor těch nejserióznějších informací. Proto kolísá ta kvalita v různých knihách. To je prostě stejný jako v jakékoliv jiné branži. Určitě se dá z Dickových knih něco vyčíst a něco se naučit. Taky byly přeloženy do obrovského množství jazyků vydaných po celém světě. To samo o sobě o něčem svědčí. Neznamená to, že bych se všem souhlasil, neznamená to, že to zákonitě musí mě prostě dát úplně všechno, ale prosím vás. Když se mě něco zajímá, tak si musím přečíst úplně všechno, na co narazím, abych přišel na to, co je pro mě blbost a co je pro mě vynikající. Co mě oslovilo, co mě něco řeklo, co mě upevnilo v mém přesvědčení, že tomu rozumím, že takhle to asi nějak je. Takže určitě stojí za to číst i knihy, které vám možná v konečném důsledku ty informace, které jste chtěli, nedají, ale dají vám tu hrozně důležitou informaci třeba, jak to nedělat. Takže ano, určitě Dickovy knížky čtěte a konfrontujte ty informace se všech těch knih, ke kterým se dostanete, tak je konfrontujte s jinými odborníky, s lidmi, ke kterým získáte na základě jejich výmluvnosti a vyjadřování a zkušeností, že vám třeba za to stojí se jich na to zeptat. Mm-hmm. No. To si myslím, že je takový komplex, jakože knihy a informace od odborníka a vlastní pocity, vlastní zkušenost, vlastní dotyky.
aniž byste se dotkli psa, tak se vám knížky na nic. Mm-hmm. Ale potřebujete se učit, potřebujete se vzdělávat, abyste přišel na to, jak hledat ty informace. Je to jak ten internet. Jasně. Musíte se prokousat prostě obrovskou spoustou nedůležitých informací, bohužel velmi často zavádějících, ale vy pak na to přijdete, co je vlastně zavádějící, a začnete si to sám filtrovat. Vždycky je dobré mít aspoň 3 kvalitní zdroje informací a ty si potom nějakým... Čím víc jich máte, tím lépe. Můžete ovšem být potom zahlcen. A pokud ty zdroje informací budou toho charakteru, jako třeba poskytuju já, tak budete zahlcen určitě. Tak, Digafa ještě tady vzpomíná naši diskuzi o Medoxovi, že je ještě dost mladý na to, aby se dalo soudit, jestli je zdravý. Samozřejmě to se může ještě všechno projevit. Ne, my jsme neřešili Medoxe, my jsme řešili opravdu jako to riziko té barvy, upřednost. Víte co? To je o upřednostňování. Jestli jsem se rozhodl, že vyšlechtím nějaké zvíře pro nějakou činnost, tak něco upřednostňuji. A já u amerického pitbull terriera upřednostňuji typ, zdraví, game, schopnosti, to jsou věci, které upřednostňují. Až teprve na nějakém 5., 6., 7. místě bude, jestli ten pes vyhraje na výstavě nebo ne. A to jsem profesionální sankcionovaný rozhodčí. Já mám výstavy rád. Já chci vidět krásné psy. Ale to mi nestačí. Pro mě vítěz 15 výstav vůbec nemusí být pes použitelný pro chov. Pro mě. Pro mě jsou zcela zásadní vlastnosti, které upřednostňují, a ty používám v tom chovu, a proto taky v tom chovu mám nějaký výsledek. Mm-hmm. Jestli budu mít 1000 ovcí a chci mít psa, který mi opravdu pomůže, a ne, že já ho budu nahánět na kole kolem stáda, aby mě našel jednu ovci. Ne, já potřebuju zvíře, který mu takhle ukážu, a on po hřbetech těch ovcí běží tak rychle, že je za 5 minut dokáže nahnat všechny do jedné ohrady společně. Ten farmář by potřeboval mnoho desítek lidí, aby to za to psa udělali. Mm-hmm. Proto vznikla potřeba ovčáckých psů, proto vznikla potřeba pomocníka psa v této dané činnosti. Mm-hmm. A když jste chtěl odchovat talentované psy k této činnosti, tak jaké jste si vybral psy? Černý, žlutý, červený? Ne. Vybral jste si psy, který jste viděl v té práci, kteří to stihli za 3 minuty. Když si budete chtít koupit prostě quarter horse v Americe, tak se budete podívat prostě na rychlostní testy. Protože to hřibě se narodí a bude stát 10 000 dolarů, ale pokud v roce nebo v roce a půl nezaběhne rychlostní testy, tak jeho cena spadne na 800. Protože prostě nemá tu stěžení vlastnost, kterou má mít, jako třeba tu rychlost. A uvědomme si, k čemu vzniklo toto plemeno, k čemu my ho nadále chceme používat, a k jakým vyšším formám práce ho ještě chceme používat, než se používal dřív, ale neustupujme od toho základního, co ten pes má mít. Protože to pak dopadneme tak, že sice budeme chtít fantastický auta, ale nebudeme, já si v životě nekoupím elektrický auto, prosím vás. Nikdy. Nikdy si nemůžu koupit elektrický auto, já si možná jednou, až budu hodně starý, koupím elektrickou koloběžku. Ale ne elektrický auto. Pro mě elektrický auto, i přesto, že může jít rychle, tak ho za chvilku nebudu mít kde nabít a jeho provoz bude stát víc, než kdybych do něj lil ricin. Jo? Takže prostě to je pro mě úplně scestná myšlenka. Dneska, až někdo přijde s tak revolučními bateriemi, že je nabíru za 10 minut a ujedu 1500 km, pak se o tom můžeme bavit, ale stejně to pro mě nebude auto. Pro mě auto Mustang. Do něho sednu, slyším to a jedu. A když otevřu okýnka, tak mi uletí hlava. To je pro mě auto, abych si užil jízdu. Já vím, že to přeháním, ale chci udělat to přirovnání. Neuhýbejme od toho, co jsme vytvořili s nějakým jasným cílem k tomu, aby jsme dosahovali vrcholové práce. Vrcholového použití. Ať je to ovčák na zhánění ovcí, ať je to záchranářský pes, ať je to pes obranář. Když budu mít psát obranáře, tak se nesmí bát. On se musí postavit mezi mě a jakéhokoliv potenciálního útočníka. Hledejme vlastnosti. Nehledejme to, jestli se nám ten pes vizuálně líbí víc nebo míň. On musí mít nějaké vlastnosti, kvůli kterým to plemeno vzniklo, aby jsme ho mohli používat. Jakýkoliv úhyb od tohoto já považuji za zradu, za chovatelskou zradu. Uh-huh.
To je jako pěkný, co říkáte, že byste chtěli, aby všichni pracovní připracovali a k tomu, čemu byli vyšlechtěni, se používali. A myslíte si, že v dnešní době je to reálná věc? Super otázka. A proto vás mám rád. Ano i ne. Ano proto, že je spousta těch dalších činností, v kterých jednoznačně tyto kvality se nám osvědčí. Zavřeme, a budou za to stát. Mm-hmm. Takže určitě ano. Ne třeba proto, že si řeknu, budu mít dneska loveckého psa, za chvilku nebude nikde les, na pole nebudu moc, v Anglii nemůžete vůbec nikam, protože to všechno je private property, vy tam nemáte co dělat, jo? Takže prostě tam je lovecké pes úplně k ničemu, pokud náhodou se nepodařá soukromý hon na vašem soukromém pozemku za miliony liber. Mm. Ano. A to už tam dneska na to stačí pár ekteriérů, kteří se takhle nějak budou honit. Takže ano, nová moderní doba ukrajuje. Ale prosím vás, to je sice pro nás, pro pěskaře, velký problém, ale ta moderní doba ukrajuje prostor pro ptáky, pro včely. Takže prostě o čem se budeme bavit? A tak všechno děláme špatně. Ty psy oproti té přírodě mají jednu obrovskou výhodu, mají pořád nás. Že lidi jim vymýšlejí náhražky náhradní toho, problém. Co dělali. A teď k tomu jsem se chtěl dostat, super. Je to o tom, že teď tady máme nějaký bullsporty a někdo, kdo je zaniceně zarytý pro to původní určení, že jo, tak na to třeba může nadávat a kritizovat to a plít. Ano, prosím vás, bullsporty jsou jakási náhražka, ale poskytuje vašemu psovi aktivní zábavu, aktivní práci. Vy ho v ní můžete podpořit, vy ho v něm, při ní můžete, jak při tréninku, tak při tom sportu, při těch soutěžích, ho mnohem více poznáváte. Víte, jak dalece a na co se u něho můžete spolehnout a v čem máte nedostatky. Jo, to stojí za to. To stojí za to. Ale nechovejte na zvířatech, který pětkrát vyhráli hola hop. Chovejte pořád na zvířatech. Díky nímž dneska máte ty psy, který ten sport jsou schopni dělat. V okamžiku, kdy z toho uhnete, tak za dvě generace nebudete mít nic. Mm-hmm. Krutost buldoka, brutalita buldoka ztratíte za dvě generace. Dvě generace nebudou ty psy, které v chovu použijete, nebudou mít tyto vlastnosti a už je tam nikdy nedostanete zpátky. Nikdy. Mm. Já jako svým způsobem vám rozumím a i s váma souhlasím, akorát si myslím, že v dnešní době je opravdu těžké pro takovou masu psů, která se dneska pořizuje, protože dneska těch psů je strašně moc a pořizují si lidi do paneláku ovčácký psy a lovecký psy. Samozřejmě díky sportům, díky tomu, jaká doba, se to dá nahrazovat, ale podle mě, a k tomu se dostanu, já vám tu otázku dám hned, protože stejně už jako přetahujeme docela slušně. Rozpovídali jsme se, otázek je tady ještě spousta. Ale ono to jako, ta otázka, které se chci zeptat, má dost společného s tím, na to, o čem jsme se teďka bavili. A to je, myslíte si, že americký pitbull terrier má v dnešním světě budoucnost? Já jsem bytostně přesvědčený, že my jako lidé musíme udělat všechno pro to, aby měl. No. Jestli to dokážeme, to nevím. Ale my proto musíme všechno udělat. Já se proto snažím všechno udělat. Proto jsem tady. Uh-huh. Je to moje poslání. Nejenom popularizovat to plemeno, posuzovat ho. Mně se spousta lidí ptalo, proč děláš toho rozhodčího pro tu adbu. Dělám ho proto, protože mi to baví. Dělám ho proto, protože mi to dává příležitost se s vámi setkat. Přímo fyzicky, osobně. A dává mi to možnost vám odpovědět. Tady vám odpovídám online na dálku. Ale face to face je to mnohem lepší. Je to větší zážitek rozhodně. Jenom si proto musíte vytvořit trošku času, protože je velmi těžké mě zastavit. Hmm. Takže ano, prosím všechny, kteří to plemeno jakkoliv máte rádi, a ať jsou v jakékoliv důvody, proč jste si ho pořídili, tak mě pojďte pomoct to plemeno zachránit pro budoucnost. Protože já miluju všechny psy, skoro všechny psy mám rád všechny zvířata. Můžu si hrát s pavoukem, ale číslo jedna, doma mám pracovního maliňáka, protože ho potřebuji v práci. Mám ho rád, má rád mou rodinu, ale číslo jedna pro mě americký pitbull terrier. On je pro mě ten Rocky, on je pro mě ten Rambo, on je pro mě Chevrolet, on je pro mě Sáblíková. A naše společnost
může mít jenom radost z toho, z těch výkonů, třeba konkrétně Sáblíkové. Sáblíkové, moc gratuluju, blahopřeju k jakýmkoliv úspěchu. Prosím vás, bavili jsme se o gameu? Sáblíková je na mistrovství někde v Kanadě prostě a sportuje. Ale ona měla virózu. Ona to dělá pod virózou. Pár dnů po viróze. Takže má game. No a já jsem se ptal na tu ona víceméně všechny pracovní plemena, které dneska nejsou vyloženě služební a nebo nejsou izolované v místech, kde se ještě pro tu svoji práci dají použít, tak jsou všechny ohroženy jako ano. Na té budoucnosti. Ano. Ano, máte pravdu. Ale to nás nesmí zastavit. To, že jsme vymysleli Bullsporty jako náhražkový program pro naše psy, protože nemůžou dělat to, co měli dělat, to je dobrý krok. To, že se na to někdo dívá negativně, jako že to je náhražka, která vlastně pak neřeší a že to všechno špatně, ne, to je podle mě chybný názor. Já ho chápu, já chápu ty důvody, které ty lidi konkrétně k tomu názoru vedou, ale nesouhlasím s ním, protože si myslím, že náhražkový program je lepší než žádný. Takže prostě pro mě je to lepší než žádný. Ale psi úspěšní v těchto sportech pro mě nejsou průkazným důvodem pro to, abych je použil v chovu. Já vám rozumím. Já vám naprosto rozumím. Tak ono v Bullsportech může vyhrát i Až jednou seženu sponzora, který řekne, já ti toho Mustanga koupím, Radku. Tak ať za mnou nechodí s nějakým ekobustem. Ať za mnou nechodí s ekobustem 3 litr. To musí být 5, 2, 5, 7, prostě 5 litr, 6 litr, 8 litr a hotovo. Ale ne ekobust a už vůbec ne elektrika. No, to je. Byla to těžká otázka a ta budoucnost. Ještě uvidíme, jak to všechno bude. Budeme se s tím potýkat pořád, budeme s tím mít problémy, budou nám pořád zástupci společnosti házet klacky pod nohy, protože prostě lidi bojkotují a kritizují a bojí proti tomu, z čeho mají strach, čemu nerozumí, čemu rozumět nechtějí, protože z toho mají strach. To jsou důvody, kvůli kterým nás třeba nemusí mít rádi. A my bychom na sobě měli významně pracovat tak, aby jsme byli schopni nejenom odpovídat těm, který to opravdu zajímá, ale aby jsme byli schopni reagovat i na tyto lidi, kteří k nám přistupují velmi negativně. To je jediná šance, jak to plemeno, jak mu prodloužit život. Jestli mu ten život zlepšíme Bullsportama nebo čímkoliv jiným, víte co, ti piti hrozně rádi leží v posteli, hrozně rádi leží u kamen, u krbu. Ale moji psi, který já jsem používal v chovu, žili v srbských horách, napili se, když pršelo. Já jsem je o tam zachraňoval. A to jsou psi, kteří podle mě měli dochovu, měli hluboký gain, měli obrovskou inteligenci, měli obrovský vztah člověku. Měli průkazně geniální zdraví, protože to všechno přežili, ty utrapy. Když se podíváte na ty hloupé filmy o rokym o tom, jak někdo trénuje tamhle v New Yorku v nejlepším tréninkovém centru a někdo tahá prostě velký polena tam někde ve sněhu, ale o tom to je. O tom vlastně to je ta filozofie. Je to usměvný v tom filmu, víme, že to je prostě sranda film, ale ono něco na tom je. Čím víc se všechno zkomercializujeme, čím víc budeme tomu foukat do zadečku, tak tím rychleji to zničíme. Takže pro mě prostě chovní psi jsou psi, který nikdo neučil dělat hopy hop, dělat sední lehní. To, že to mám rád, že mě to baví, to je něco jiného. Ale kvůli tomu v chovu nejsou ti psi. Moji psi byli v chovu proto, protože dokázali žít na řetězu, dokázali žít v bahně, dokázali žít v horku, v zimě, ve větru, dokázali venku rodit, odchovat, odkojit, připravit svý potomky pro život v mé péči, mé pomoci, která ale stejně je udržovala v tom drsném stylu života. Ne bez lásky. Tam je vždycky důležitá ta láska k tomu zvířeti. To, že kdykoliv tam jdete, první polovinu svého života jsem musel chodit a svých psů se dotýkat. Až později jsem se naučil s nimi komunikovat na 10, 15, 20 metrů. Protože jsem jim měl moc. Musel jsem. Musel jsem každému ze sebe kus dát. Já už se za svůj život celý rozdal. Já jsem se rozložil jako pucle pro ně všechny.
To, že držím pohromadě, je zázrak. Ale nikdy toho nelituju. Nikdy toho litovat nebudu. A vám všem přeju, abyste toto pochopili a přistupovali ke svým psům jako ke svým kamarádům vojákům. Víte, vojáka neuděláte v tělocvičně. Vojáka uděláte v tvrdých, drsných, krutých podmínkách. A čím drsnější a až skoro krutější je váš velitel, tak toho mějte rádi, protože on vás má rád a on vás chce připravit na to, že jestli do té války fakt budete muset jít, tak vám dá o něco větší šanci přežít. V okamžiku, kdy vám bude foukat do zadku a plácat vás po zádech, tak zahynete na frontě první den. Ale vy mě dneska můžete říct, no, žádná válka nebude. A vy to víte? Co se stane? Já vám rozumím, i když si to nedovedu představit. Já takovýhle chov jsem v životě nezažil. Takže nedokážu si to představit ani asi. Ale nebo možná se to pokouším, ale nevím, jestli ta představa je správná. Každopádně je asi potřeba říct, že jste přistupoval drsně, ale že to neznamená, že by neměli jídlo, vodu a tak. Já jenom to tolik chci... řešení toho, jako, jak to... Že já jenom to chci je... upřesnit, aby si lidi nemysleli, že jste nějaký tyran nebo přesně něco. Tak. Je to prostě je to o tvrdosti těch podmínek, ale ne o tom, že můj pes je na rohlíku s mlíkem. Ne, prostě dostali vždycky to nejlepší žrádlo, který v daném v tom okamžiku bylo potřeba zajistit, aby dostali ty živiny, které já jsem potřeboval k tomu, aby oni mě mohli ukázat to, co v nich je. Takže prostě tady to vždycky v pořádku. Proto dneska spolupráce s Patricí, Barv, prostě to má logiku věcí. Prosím vás, nekrmte psi granulama. Nekrmte svoje děti bombónama, čokoládama. Dejte svým dětem maso, zeleninu, ovoce, vodu a lásku. Svým psům dejte pokud možno profi Barv. Nedělejte si ho sami doma. Já to neříkám proto, že chci, aby si tady dvě dámy vydělali prachy. Oni to dělají dobře. Oni to dělají pro vás. Oni si nějaký peníze zaslouží. Myslím si, že by si zasloužili mnohem větší peníze za tu práci, kterou dělají. Ale oni udělají dobře. Jediná smůla je, že nestíhají toho dělat víc. Ale jestli máte ten tah na bránu, že si to chcete dělat sami, OK, dělejte, nastudujte, jak to má vypadat. Ale Bar.cz vám dodá žrádlo až do domu, v té skladbě, v jakého vy potřebujete. Jakého, ne, vy ho nepotřebujete. Jakého potřebuje váš pes. Tak nekrmte granulama své psy a nekrmte děti čokoládu. Já děkuju za představení našeho hlavního partnera. Takže, koukneme se teďka ještě na nějaké komentáře, kde nám tady napsali ty dítičky. Dobrou noc. ne, pozor, máme stále nějakých 50 sledujících, takže evidentně se na nás kouká už asi skoro 2 hodiny, docela dost lidí. Petr Kalen, to nic. Tam je něco, prosím vás, tam jsem něco přeskočil, mně se to líbí. O tom, co číst teda. Jo, počkejte, tady už jsme byli, tady se bavíme o ty knížce, on ten čet hrozně skáče, takže. Jo. Jestli můžete uvést nějakou literaturu, ano, z které by lidi mohli čerpat. Určitě můžete. No, bude záležet na tom, co vás vlastně stěžejně nejvíce zajímá. APBT. Já vím, ale APBT je velmi široký pojem. Jedná se o jedno plemeno, ale je to komplex a soubor mnoha vlastností a mnoha možností použití. Takže bude hodně záležet na specifikaci toho, proč jste si ho pořídil a co s tím psem chcete dělat. V každém případě studujte rodokmeny a hledejte na internetu i v knihách informace o konkrétních a úspěšnosti konkrétních psů v těch rodokmenech. Teprve tehdy se v těch rodokmenech začnete orientovat natolik, že budete schopni porozumět v rozhovoru s kýmkoliv, kdo se tím zabývá, jestli je pro vás lepší Red Boy Joko Jeep, nebo jestli je pro vás lepší Carver Budro, nebo prostě co je pro vás lepší z toho, co chcete dělat. Já bych řekl, že je to kombinace knih a internetu, ale právě s tím tahem na tu filtraci těch nežádoucích negativních věcí, těch bullshit, jo, prostě, které tam bohužel jsou. Jo. A myslím si, že úplně nejlepší k tomu je opravdu kontaktovat ty lidi, ke kterým máte důvěru, jakože jsou působí na vás jako odborníci.
Já mám jednu takovou vnitřní zásadu, které se snažím držet. Možná se mě to nepodaří úplně vždycky. Chci být gentleman, nejenom k ženám, ale i k svým psům a k svým přátelům. Mluvím pravdu, snažím se nikdy nelhat, snažím se být asertivní, abych vás přesvědčil v tom, že to všechno má smysl, ta práce, protože je to obrovská oběť dělat něco profesionálně a dobře. Je to velmi náročné. Chci to vysvětlit co nejvíc, proto jsem k nezastavení. V tom nejsem profesionál, protože prostě se snažím amatérsky vás přesvědčit o tom, že je lepší jít ze psem ven a něco s ním dělat, byť je to nahráškový program, než sedět jenom na tom netu a psát blbosti. Jestli na tom netu budete sedět, že hledáte stěžení jasné informace, tak to dělejte. Ale nezúčastňujte se prostě diskuzí o ničem. Je to jenom ztráta času, já si ho nemůžu dovolit, já ho potřebuju práci. A já jsem chtěl říct ještě jednu vlastnost, tak na které mě jako relativně hodně záleželo, asi na ní během chvilky vzpomenu. Jo, nikdy nic nevzdávám, i když to vypadá, že už jsem to 6x prohrál, tak to nevzdávám, protože kdybych to vzdal, tak bych se zpronevřel úplně všemu, co jsem za ty roky dělal a podrazil bych nejenom sebe, ale všechny moje psy, všechny moje přátelé, všechny moje bývalé lásky. Prostě to nemůžu udělat. Nemůžu se vzdát. Takže dneska vím, proč mě oslovuje americký pitbull terrier. Proč mě oslovuje Gain? Protože to prostě nechci vzdát. To neznamená, že neprohraju. Můžu prohrát. Vy všichni můžete prohrát. Ale nemůžeme stabilně prohrávat. Pak byste byl game loser a to není vůbec špatné cenění, ne? No určitě, tak nerad bych byl dead game, jo? Jan Louman tady píše, některé knihy jsou srozumitelně napsané, ale co se týče starých dogmenů, ti psali jen pravdu, Frank Rocka. Dobře, já se nechci vychloubat. Frank Rocka je taky můj kamarád. Frank je vynikající, naprosto vynikající. V jeho rodině, teďka nemyslím si, že tatínek, myslím si, že dědeček Franka byl člověk, který vlastně byl specialista na více forem zvířat pro natáčení prostě velkých filmů a podobně. Frank podědil prostě obrovské zkušenosti, obrovské znalosti, velký talent prostě. Frank Rocka je vynikající rozhodčí, Frank Rocka je vynikající člověk. Mám ho hrozně rád, hrozně si vážím toho, že mě zase do přítele považuje. Měl spoustu vynikajících psů. Naprosto úžasný zvířata. Něco z jeho knih je zcela jistě přínosné, takže určitě ano, pokud prostě můžete číst v angličtině, nebo vám to někdo přeloží, určitě to za to stojí. Já bych nerad vystoupil s kritikou nějaké literatury, já bych nerad vystoupil s kritikou, že někdo něco napsal nesmysl. Já maximálně můžu zkritizovat jednu věc, která se velmi často ve všech knihách opakuje. A to je to, že lidi od sebe navzájem opisují. Mě se moji kamarádi ptají už 15 let, kdy bude ta moje knížka. Ta moje knížka ještě dlouho nebude, protože mě nešlo o to být první, druhý nebo třetí. Mně šlo o to, abych napsal něco, co pro vás, čtenáře, bude smysluplný. Abyste se opravdu něco dozvěděli. A abych psal Atlas plemene APBT, nebo abych psal o charakterových vlastnostech, nebo abych psal, kolik má mít zubů, to si všude najdete. To jsou jednoduché informace, které si najdete. Já jednou dopíšu knihu příběhu mého života s americkým pitbull terriérem a nejenom s ním, i se spoustou jiných psů, který ovlivnil můj život. Jako plemeno můj život ovlivnil americký pitbull terriér. Jako jeden jediný pes ovlivnil můj život ruský terriér Boris, protože mi zachránil život. Těch důvodů, proč psat knihy v příbězích, je mnoho. Ne proto, že by to mohlo být i zajímavější pro někoho, ale právě v těch příbězích najdete, proč. Proč jsou ty vlastnosti tak důležitý. Proč mě stojí za to tolik obětí a tolik práce a tolik času prostoru k tomu věnovat. Proč to miluju. A taky tam najdete ty zápory. Ano. Nejen ty pozitiva. Ano. Jakýkoliv plus automaticky znamená někde minus. Přesně.
Filip píše, chceme Hafana k malým dětem. Do bytu je vhodné jíst do plemene Amstaff. Velmi se nám páčí. Když tady skritizuju jakékoliv jiné plemeno, tak budu vypadat, že jsem prostě neodborník, který prostě na něco háže. Jo, mám Amstaffy rád, mě se ti zvířata líbí. Jsou praktičtí, jsou to takový malý maskoti. Ale Amstaff nebo Staffbull třeba dnes je úplně jiné zvíře než před 30-50 lety. Staffbullici v Irsku, v Anglii měli úplně stejný game jako dnešní pitbullové, takže prostě to bylo někde jinde. Dnes bohužel naší množitelskou a neverifikovanou chovatelskou činností jsme z většiny těchto plemen vytvořili vysoké procento zástupců psů, kteří prostě už nemají ty původní požadované vlastnosti, kvůli kterým já je miluji. Takže mi něco v nich chybí. Ale nebudu chodit a říkat, já kritizuji Amstaffa, já kritizuji Staffbullika, já kritizuji Bull Terrier. Ne, já budu chodit a budu říkat, pro mě je číslo jedna americký pitbull terrier. A to za všech okolností. To, že se mnou nebude souhlasit Jitka, Lucka, Petr, Pavel, je důležité, protože já bych rád, aby se mnou souhlasili, ale není to důležité v tom, aby mě to přesvědčilo, že mám uhnout ze své cesty. Prosím vás, nikdy neuhýbejte ze své cesty. Nikdy neuhýbejte ze své cesty, jestli máte cíl na té cestě něčeho dosáhnout. Uhýbejte z cesty, nebo se vraťte na cestě kousek zpět, když si nejste úplně jistí, jestli jste náhodou neudělali chybu. Protože chyby dělá každý. I já. Hmm. I já. Dokážu si je přiznat. Dokážu je přiznat i tomu, kdo se se mnou bude bavit. Když na ně přijdu, když o ně vím. Ale nemůže mě chyba zastavit. Takže se můžu vrátit o kousek zpět, abych znovu pokračoval. Prostě mám nějakou nastoupnutou cestu a po té cestě se snažím jít. A upřímně, až tak moc nehledám zkratky. Možná jsem občas šel zbytečně dlouho někam, ale zkratky mě až tak úplně neberou. Za A, i přesto, že mě můžou bolet nohy, tak prostě chůze je zdravá. A chůze v životě je tuplem zdravá. Chůze života, cesta života je něco jiného, než běhání po lesní cestě. Takže prostě z toho to neuhýbejt. Vytyšte si nějaké cíle a ty cíle se snažte dosáhnout. Ale oni neví, jaký mají cíle. Oni se ptají, jestli Amstaff by byl vhodný pro ně. Takže oni asi ještě žádný cíl nemají. Doporučil byste jim Amstaffa k dětem? Oni si ten cíl teprve hledají právě. Pokud by ten Amstaff v dospělosti měl být červený nebo černý medox, tak no problém. Ale vy to nevíte úplně dopředu. Vy nemůžete tu úplnou jistotu, protože já nevím, k jakému chovateli a k jakému zdroji v tomto daném plemeni vy půjdete a kde si to štěně koupíte. A 99% lidí chce koupit pokud možno co nejlevněji. Takže to je velký problém. To jo. Abyste dosáhli výraznějšího úspěchu, tak raději kupte dražší zvíře, ale u věhlasného chovatele, který vás nikdy nemůže odmítnout, pomoct vám řešit problém, který může vzniknout. Jestli si koupíte auto, tak dnešní moderní auta jsou velmi komplikované stroje a jsou komplikované proto, aby vám poskytly velký luxus a možnosti a všechno možné, ale hlavně jsou takhle komplikované proto, aby se podělali a vy jste museli do toho servisu a zaplatit ty peníze. Vyberete si takovou značku auta, když do toho servisu pojedete a oni vám to opravdu odstraní a opraví. A ne, že z vás budou jenom tahat peníze. Proto si nepořizujte psi od množitelů, pořizujte si psi od chovatelů, kteří si za svou práci stojí, kteří za ní nesou odpovědnost a kteří vám pomůžou řešit problém, dokonce třeba i tak, že to zvíře vymění. Protože hold stalo se. Ten chovatel nese zodpovědnost za svůj přístup, za svou práci a za svý vzdělání se v tom oboru. On nemůže nést odpovědnost za to, jestli v tom zvířeti prostě jedna alela nějakého chromozomu se nepodělala. To se může stát. Ale nemůže se tomu chovateli stát, že vás tom nechá topit. Nemůžete přijít do servisu značkového auta a oni řeknou, my nevíme. My nevíme, proč vám to tady svítí. A vadí vám to? Vadí vám to, že to svítí? No vadí samozřejmě, protože nevím, jestli to nezůstane stát někde. Takže ne. Já vám nebudu říkat, jakou krevní linii. Já vám nebudu říkat, jaké plemeno. Pokud to nemá být americký pitbull terrier, tak vám nebudu říkat, jaký plemeno. Nebudu vám radit, jakou krevní linii máte hledat. Ale budu vám říkat, hledejte profíka, hledejte chovatele,
značkového chovatele, který si za svou práci stojí a nese za ní zodpovědnost. On jde ze svou kůží na trh tím, že vám to nabídne a chce za to 20-30 tisíc. A musí vám poskytnout pomoc v řešení jakéhokoliv problému, který možná vůbec nevznikl z nekvality toho psa. On taky možná vznikl třeba z vaší chyby. Z vašeho nepochopení toho, jak s tím zacházet. Víte, dneska získat manuál k psovi je moc těžký. Dostanete manuál úplně ke všemu. K pračce, k myčce, mikrovlnné troubě. Ke všemu dostanete manuál. Ale ke psovi nedostanete manuál. V tom nejlepším případě možná dostanete kupní smlouvu. A to ještě kdo ví, protože v tom případě by ten chovatel musel přiznat ty příjmy do daní. Což se spoustě chovatelům nechce. A ti, kteří to nedělají, tak možná úplně nejsou ti nejznačkovější chovatelé. Protože ti, kteří ty daně zaplatí, tak jsou prostě dál. Jsou to prostě ti slušní. A vy můžete přemýšlet o tom, že když člověk je takto slušně vybavený, tak možná bude vybavený i odborně. Dává vám to zase nějaký... V tom životě takhle můžete chodit a držte v ruce, jak se tomu říká pro děti, počítadlo. A na něm jsou barevní kuličky. A vy si můžete určit, jakou hodnotu má zelená, modrá, žlutá a třeba nejvyšší ta červená. A kolik těch kuliček na tu stranu toho chovatele si můžete dát. Co jsou signifikantní znaky kvality toho člověka jako morálně kvalitního člověka a jako odborník. Ano, že je někdo morálně na vysoké úrovni, ještě neznamená, že bude odborník, ale má k tomu našlápnuto. Protože jestli takto uvažuje, tak pravděpodobně se opravdu hodně učil, aby vám byl nápomocný. Takže prostě choďte tam. Další věc je, cokoliv dneska, nakupujete na Amazonu? Já ano, nakupuji na Amazonu. Chci si koupit dobré věci za co nemím peněz. Ale víte, jaká je největší výhoda Amazonu? Mně se to nelíbí, mě to nezaujalo, je to špatné. Vemte si to zpět. Amazon bez řečí prostě si to vezme zpět a prodá mě teda něco jiného. Záruka. Záruka není v tom, že to bude fungovat, jak vy si představujete. Záruka je v tom, že já vám pomůžu cokoliv udělat proto, aby vám to takhle fungovalo, přestože jste to podělali vy sami. Velmi často. Ale vy za to nemůžete. Vy se učíte. Začínáte jako amatéři, začínáte jako neskušení lidé. Hledáte informace. Napíšete na internet do nějakého message boardu a hned se na vás sesype 10 prostě nemorálních lidí, kteří vám začnou kritizovat, že jste hloupá nebo hloupí, proč se vůbec na to ptáte. Já když jsem začal pracovat v televizním studiu Brno, asi v minulém století, a bavil jsem se s kameramanem o tom, prostě jak funguje vlastně ta kamera, tak já jsem nemohl za tím člověkem přijít a za tím profesionálním kameramanem se zeptat, prosím tě, jak funguje kamera. To by pro něho byla ztráta času, aby mě vysvětloval jako pomalu půlku vysoké školy o filmové tvorbě. Já jsem přišel a zeptal jsem se, prosím tě, jaký časy ty vlastně dáváš teď sloně? Prostě už se ptat na nějaké konkrétní věci. Ten basic se musíte naučit sami. Ten basic hledáte, dáváte si ty informace dohromady, protřídíte ten balast a pak vám najednou vylezou prostě ty kuličky prostě toho obrazu. Mě fascinují barevné obrazy oken v kostelech. To je pro mě pucle. Mozaiky. Ty mozaiky, něco úžasného. A teď si představte, že rozbijete, to je poskládané, ty okna jsou poskládané z obrovského množství kousíčků barevných skel. A vy se díváte v tom okně na obraz Madony. Ale když to rozdělíte na ty jednotlivé kousíčky, tak přijde jiný umělec a poskládá z toho třeba slona. Záleží jenom na vás. Záleží na vás, jak budete pracovat se zdroji těch informací a co si z nich postavit. Ale pokud možno, věřte americkému pitbull terriérovi. Pokud možno, věřte chovatelům, kteří toto plemeno dělají dlouhodobě a kteří jsou schopni vám pomoct, radit a kteří ponesou tu zodpovědnost tím, že vám ho třeba i vymění, protože něco se stalo, něco se pokazilo. V životě nezlobte se za vulgarismus. Co má kozy a kola, se vždycky podělá. Vždycky. Je to jenom otázka času. To ale neznamená, že nebudete jezdit, že nebudete milovat, že se nebudete kamarádit, že nebudete spolupracovat. Ne, prostě půjdete a spravíte to. Aby to fungovalo. Aby to zase fungovalo.
A pokud si něco koupíte, tak si to kupujte tam, kde vám pomůžou vyřešit problém. Protože on přijde. Přijde s aportem, přijde s napadáním listonožky, přijde s problémama s přijímáním potravy. Prostě vždycky přijde milion problémů. To je Murphy, Murphy Laws, to vždycky přijde. Ale nekupujte si to za málo peněz, protože tento člověk už o vás nechce slyšet. On už získal ty peníze, které chtěl, mu stačilo to málo, protože to vyrobí stokrát. Takže stokrát prodá ty s odpuštěním nepovedence, nechci být vulgární. Ale vám nikdy nemůže poradit a pomoct, bude vám říkat sami hlouposti. Ne, musíte jít tam, kde prostě je značka a ta značka prostě něco garantuje. Při nejmenším tu bohatou informovanost o tom, jak to máte udělat a čeho se máte vyvarovat. Takže nebudu říkat Stavbull, Amstav, budu říkat vždycky americký pitbull terrier. Ale jestli mě přes za mnou přijdete a řeknete, já chci psa na hlídání, já chci psa na ochranu, na ostravu, tak vám řeknu ano, někteří pitbulteři jsou toho schopní, ale jako plameno takhle nefungují. Takže pokud chcete psa tohoto typu, tak si pojďte německého ovčáka nebo belgického ovčáka Malinoa nebo šarplanince Kavkaza na Bamlina zahradu. Protože americký pitbulter, americký staffordský teriér se bude chovat jako Mad Dogs. Tady přišel strejda, který ho v životě neviděl, on si mě nepamatuje z výstavy a takhle můžu hladit. Takže to asi nebude obranář. Přesto, že můžeme využít jeho korznického pudu a jeho obrovské vášně a entuziasmu k tomu, aby jsme naučili dělat super obranu. Ale ta obrana není obrana, ta obrana je hra. Je to sranda. Je to srandy kopec a on do ní dá naprostý maximum. Ale nečekejte, že vás bude chránit bránit. On je rád, že někdo přišel. On je nadšený, že přišli lidi, kteří se ho dotýkají, kteří mu dají pamlsek, kteří ho mají rádi. Pitbull terrier je něco jako diamant. Diamant je jeden z nejtvrdších, nebo vůbec nejtvrdší nerost, o kterém dneska víme. Můžete s ním řezat sklo, ale nechtějte ho z metru pustit na mramorovou podlahu, tak se rozbije. Je křehký. Cokoliv je tvrdý, je vždycky křehký. A tou křehkostí těchto psů je vlastně láska k nám. Někdo ji využije a někdo ji zneužije. Bohužel lidi víc zneužívají. Takže tito psi jsou diamanty, které chodí mezi námi a někdo ty diamanty vidí, vnímá a začne sbírat a dělá z nich sbírky. Někdo je nechá rozbit a ještě bude chodit kritizovat, že možná to byl nějaký umělej uhlík. Já to podepíšu. Kde to mám podepsat? To bylo tak pěkně řešeno, že... My tam ještě něco nebo už utíkáme. Ježíš, tam je otázek, pro boha. Lidi vás vůbec nechtějí pustit. Dobrý den, Radku, zdravíme vás společně s naším Morfeusem. Mám dotaz k organizacím, u kterých jsou psi zaregistrováni a na práci, kterou odvádí třeba americká ADBA a nebo české. Díky a mějte se. Jakub Miller psal. Já si myslím, že to je taky jako velmi, velmi inteligentní a potřebná otázka. Po celém světě, včetně Čech, existuje několik desítek různých asociací, kterým my říkáme odborně registrační autority. To slovo autorita už předestílá, že by to prostě měla být autorita, že by měla si za tím stát, co dělá. Některé tu práci dělají líp a některé hůř, tak jako, jako všechny firmy ve všech různých oborech. Říct dneska, která z nich je nejlepší, která je na druhém místě, na třetím místě, na čtvrtém místě, nelze, protože takový žebříček neexistuje, protože každá poskytuje obdobný servis, ale trošku jiným způsobem a preferuje možná něco jiného. To znamená, nějaká asociace vám vyrobí barevné rodokmeny, kde uvidíte prostě všechny pejsky modře a fenky červeně a považuje to prostě za důležité. A jiná vám kolem toho rodokmenu dělá kudrlinky, aby to prostě vypadalo jako cenný papír, cenný certifikát. Stěžení informace v tom rodokmenu jsou dvě. Jaký jsou tam napsaní psi a jestli je to pravda. American Dog Breed Association bylo založeno v roce 1909. Je to hodně dávno. Jaké cíle byly tehdy? Jaké cíle tato společnost preferovala v průběhu celé své činnosti? A jaké cíle vidí dnes do budoucnosti? To jsou různé pohledy, protože svět se vyvíjí. Zcela jistě je ADBA prestižní autoritou. To ale neznamená, že je všechno úplně jasné. Nebo čisté tak, jakože prostě je to nejskvělejší.
ale v každém případě má největší zkušenosti díky té dlouholetosti a má hlavně úplně největší chovatelskou základnu. To znamená, ta databáze jejich je prostě nejsilnější. Takže ano, je možné, že něco není pravda, protože lidi podvádí úplně všude a po celém světě, ale pravděpodobnost je významně nižší než někde jinde, kde to dělají doma na koleně. A přesto, že se bijí v prsa, jak to myslí čestně a hrdě a vážně, tak díky těmto nedostatkům to i takhle můžou myslet, ale může se stát, že jim to takhle nebude fungovat. Uh-huh. Takže určitě bych preferoval prostě významnější asociace typu ADBA, BRBA, pak jsou samozřejmě ještě jiné, jako UKC, AKC a podobně, pokud o takové registrace budete mít zájem. V každém případě ale vybírejte zase jsme u toho. Autorita vám něco poskytne, ona vám udělá nějaký servis, ke kterému dostanete papír. Ale základem je věřit chovateli, značkému chovateli, že to, co vám prodává, je to, co vám opravdu přece vzal. Takže když vám řekne, tady v 7. generaci je prostě pistolní spike, tak vy musíte vědět, že to tak je a není o tom žádných pochyb a je úplně jedno, která asociace vám ten rodokmen vydal. Mm-hmm. On si zatím musí stát. Jestli vám já napíšu rodokmen na toaletní papír, tak mě věřte, že je pravdivý. Protože mi na tom hrozně záleží. Protože když nebude pravdivý... Což ale neděláte samozřejmě. Což nedělá. Ale prostě tak to je. Tak to je. A byli lidi, kteří prostě to byla čest, tady denně papír v restauraci, ubrousek. Na jedno ze zvířat, které jsme spolu handlovali se Zoranem, mě Zoran rodokmen napsal na ubrousek v restauraci. Na pivní tácek! Na pivním tácku jsme si psali rodokmen. A v oba dva jsme věřili, že je to pravda. To je nesmírně důležité. A můžeme se oba dva mýlit. Proto ty autority jsou důležité pro tu registraci. A proto je nesmírně důležitá jedna zcela zásadní věc. Profesionální plemenná kniha nemůže nikdy existovat na databázi, která je veřejně přístupná k tomu, aby vy jste do ní zadávali informace. Protože vy, když budete lhát, tak to ten člověk, který to spravuje, může odhalit, ale taky nemusí. To znamená, je nesmírně důležité, aby ty databáze nebyly veřejně přístupné. Aby bylo možné třeba do nich nahlédnout, jak to tam vypadá, ale vy tam nemůžete nic zadat. To je záležitost té organizace, která za to nese tu zodpovědnost. A pokud to někdo takhle dělá, bude vás přesvědčovat, že samozřejmě my to děláme, jak nejlíp umíme, my to ověřujeme. Prosím vás, jak může malá databáze, která to dělá na koleně, člověk, který to dělá na koleně, vědět, jako jestli Johan Idiaris na Novém Zélandu prostě opravdu to naprcal tu fenu tímhletím psem. Prostě to nejde. Protože i ty velké asociace mohou být obelhány. Přestože mají velmi komplikovaná pravidla, je to náročný, blablabla, tak i ty jsou obelhány a i část těch rodokmenů nemusí být pravda. Dokonce lhali chovatelé před 10 lety, 20 lety, 30 lety, 50 lety. Mhm. Ale byli taky chovatelé, kteří když to takhle řekli, tak všichni věděli, že to tak je. Protože kdyby to tak nebylo, tak by ten pes nebyl takový, jak je. Uh-huh. Prostě by byl jiný. Prostě vás nemůžete mít Bullisona 85%, aby byl bílý. Ale já jich viděl několik. Takže prostě takhle to nefunguje. A registrační autorita je důležitá. Pokud možno je nejvyšší kvalita, je taky důležitá. Rodokmen vašeho psa je nesmírně důležitý. Mnohem důležitější za předpokladu, že mu můžete věřit, než že nemůžete. Ale je nesmírně důležité pro tu další práci. Teorie, ty řeči o tom, co dneska slyším, jakože mě rok vůbec nezajímá, mě zajímají výsledky. Mě zajímají výsledky. 15 minut vyřešeno. Jako, máme vyřešeno. Máme kulový vyřešeno, protože vy vůbec nevíte, s čím máte dál pracovat. Vy nemáte vůbec jistotu, co tam vlastně ta krev byla vzadu, na co máte navazovat, na co se máte vracet, co máte zuhotňovat geneticky. Takže rodokmen a znalost toho rodokmenu, pravdivého původu toho psa je nesmírně důležitá. Vy můžete znát 3-4 generace, tady s kamarádem prostě to chovali, tak znáte 3-4 generace, ale nemůžete mít bez jistotu, jako jestli je vzadu raskal přes pedra nebo přes koho. Takže ano, registrační autority jsou důležité. Ano, je lepší registrat u té větší, silnější, zkušenější, dravější. Na druhé straně ale není úplně pravda, že malá asociace nemůže něco poskytnout. Ona právě chce poskytnout třeba něco jiného, co ta velká třeba nedělá. Může se to stát. Můžete to stát. Ale asociace, která vám není schopná udělat DNA testy a uznat je za verifikované, tak
tak to já bych radši řešil tu asociaci, kde mě to DNA jsou schopni prostě prověřovat. Jo? Hmm. Vy si to samozřejmě můžete udělat sami tady na základě, že něco někam pošlete, ale tady vám udělají DNA, jako jestli teda tenhle ten otec jako opravdu je otcem těch štěňat s procentální pravděpodobností. Ale u ADBA jako je to generace zpět, že jo? Protože ta spousta lidí si tam DNA testy nechala dělat. Takže právě proto, že byla asociace nařčena mnohokrát, jako že jsou tam taky nepravé rodokmeny, protože dlížou. Takže zásadní je se odpoutat od toho, že bude něco veřejně editovatelné. V okamžiku, kdy to je veřejně na internetu editovatelné, tak tam ne všichni lžou, ale moc lžou. Vy třeba ne. Já třeba ne. A vy? Já nemám veřejný. Je to prostě myšleno zcela jasně. No? Databáze plemené knihy musí být uzavřená záležitost té společnosti, protože ona za ní jde z kůží na trh a ona za to nese nějakou zodpovědnost. A i tak může být ona podvedena. To není o tom, že by ADBA úmyslně měnila někomu rodokmen. Je to o tom, že se prostě k ní dostali třeba neověřené informace a že tam někdo něco zkusil. Proto zkouší lidi v těchto velkých asociacích DNA testy. Doporučují Bohemian Royal British Association a doporučuje American British Association. Nechci říct, že jakákoliv jiná je špatná. Ne. Ale není pro mě verifikovaně kvalitní ta, která má veřejně editovat na tom databázi. To je všechno. OK, je tady dotaz zrovna k tomuhle tématu. Dá se někde ověřit PET? Když si chcete ověřit ten PET, jestli je to možné? Pokud máte vydaný rodokmen třeba ADBA, tak si ho můžete samozřejmě nechat ověřit ADBA, jestli se nejedná třeba o nějaký falsifikát. To zcela ano, to zcela určitě, to jako možné je. Ale myslím, že by bylo záhodno spolupracovat s takovým chovatelem, u kterého vlastně vůbec nemusíte předpokládat, jakože vám lže, třeba jenom proto prostě, že ho na první místě zajímá ten biznis z toho prodeje. Opravdu špičkový a značkový chovatelé jsou ti, kteří to dělají s láskou, kteří celý život se učili, kteří celý život prostě něco obětovali tomu a oni vás podvádět nebudou jenom kvůli tomu, jakože chcou z vás vyrazit 20 tisíc. Oni chcou, abyste byl spokojený, abyste byl za svým sem úspěšný, aby váš pes byl úspěšný, protože to je pro ně ta největší reklama. Tak, teďka už to trošku zrychlíme, jestli to bude možné, protože už máme 8 hodin skoro. A nebo jestli necháme ty otázky na příště. Já můžu pokračovat, nebo lidi, jestli u toho vydrží, já s tím problém nemám. Jako lidi asi tam pokud tady máme jsou aktivní, 54 lidí, jako ještě pokud stále. Pokud jsou aktivní, já jsem připravený odpovídat, protože není zase tak jednoduchý, kdy přijet a takhle naživo spolu nejste, je to lepší, než... Nejste u nevený teda ještě. Ne. Můžeme pokračovat. Jasně. Tak dobře. Je mi 15 let. Tak jo. Já vám tady dám otázku ohledně toho výcviku a pak se vrátím na ty otázky, které tady ještě vidím. Mimochodem, když začínáme ten výcvik, jaký máte názor na Cezara Milana? Cezar Milan, prosím vás, pro mě Cezar Milan, odborník, kinolog, výcvikář a trenér zcela jistě je. Ale je mnohem, mnohem verifikovanější a významnější marketingový hráč. Marketing zvládl, pochopil, zvládl velmi dobře prostě, a byl vlastně jakoby první v tom oboru. To je dobře. Mm-hmm. Ale nechtěl bych ho kritizovat, jakože je špatný výcvikář. Ale někteří fandové tohoto plemene, jakože přitom Milan je člověk, který nesmírně popularizuje a chrání amerického pitbull terriera. A proto v některých případech fakt kecá. Protože on to chce ochránit. A ti zaujetí, kteří jako v tom vidí tu jako nelogičnost určitou, tak ho za to kritizují. Ale on ví, že mnohem větší procento těch, co ho sledují, jsou ti, kteří tomu nerozumí, ne ti, kteří tomu rozumí. A pro něho je důležité oslovit ti, co mu nerozumí, aby to plemeno nebylo zatraceno. A myslím si, že tímto je nesmírně motivovaný. Mimo samozřejmě marketingový úspěch. Takže říct, že Milan Cezar není verifikovaný výcvikář, by bylo chybné. Je to opravdu talentovaný, vzdělaný člověk v tomto oboru. To ale neznamená, že pod tíhou určitých marketingových, popularizačních a jiných aspektů neřekne něco,
co může být v rozporu vlastně s tím tréninkovým programem. Mm-hmm. Jo? A když koukáte na jeho trénink, koukal jste na jeho pořad? Samozřejmě. Tak já se s Milanem znám taky osobně, ale nechci říkat, že je kamarád, to ne. Aha. A on někdy má takový jako zvláštní tréninkový metody, jak souhlasíte s tím, jako s tím, nebo byste třeba postupoval jinak? No, já bych v některých situacích postupoval jinak, ale prosím vás, já jsem se ještě nesetkal se dvouma instalatérama, kteří by se zhodli na tom, jak to v té koupelně udělali. Jasně. Takže o čem se chcem bavit? Chápu. To je jeho názor, ty lidi za ním přišli, za něco mu zaplatí a buď jsou více, nebo méně, nebo vůbec spokojení. To, že ostatní se na to ještě dívají, protože to byl ten marketingový tah a ti o tom budou prostě neustále vykládat a vykládat a vykládat. A těmto lidem on nikdy nepomohl, protože se s nima ani nikdy neviděl. To je velmi neobjektivní hodnocení. Můžete mít samozřejmě jiný názor. Já ho mám taky. Trénink s někým, figurování. Podívám se na jedno video a vidím prostě něco, co bych udělal úplně jinak. Jasně. Ale pozor, jsem schopný okamžitě říct proč. Cest k tomu cíli vede několik. Takže prostě tak si zvede spousta, nějaké jsou lepší, nějaké jsou horší, nějaké mohou být dokonce nebezpečné pro toho majitele. Ano? Takže prostě takhle bych to jako zhodnotil. Já bych Milana nekritizoval, ale souhlasím, chápu tu kritiku, chápu kritiku některých lidí, že něco vidí, on má ten pohled jiný proto, protože je prostě putího toho marketingu a je putího té veřejnosti a taky prosím vás uvědomme si, my jsme v Evropě. Ale on žije v Americe. Američané jsou jiný, mají jinou kulturu, prostě všechno je podmíněné tomu, té komerci, tomu marketingu. On se tomu musí podřídit, protože jinak by nevydělal. Tím to ale tak vypadá, že by tak řekl, ale on se teda díky tomu trošku něčemu zpronevěřuje. Možná ano, ale v okamžiku, kdy já vidím ten vyšší cíl, já to chci ochránit, to plemeno. Tak prostě řekne něco, s čím někdo jiný absolutně nemůže souhlasit, protože ví, že to může teda něco vyvolat třeba. Takovým přístupu tréninku může vyvolat třeba i napadení. Jo? Koukáte se na to jako na všechno, ne. Trošku v hlubších souvislostech? Ne, protože mám tento svůj názor a znám ho jako velmi dobře, takže já v podstatě vím, s čím přijde, jako když řeší nějaký problém. Ale není to o tom, že mě to nezajímalo, je to spíš o nedostatku času. Mm-hmm. Protože jinak jako se snažím skoknout, co jde, protože prostě všechno je přínosné. Dokonce amatérské video z normálního tréninku tady mě zajímá, yes. Protože něco odhalí, co můžu někomu říct. Mm-hmm. Dobře, budeme pokračovat výcviku. Je nějaký povel nebo spíš třeba návyk, který budujete se svým psem už od štěněcího věku, pokud se budeme bavit asi o jakýmkoliv plemeni, ale zaměříme se spíše na ty bull plemena. Ano. Je něco, co byste doporučil člověku, který si přinese domů štěně, co by opravdu měl opakovat, utužovat, co je věc, na které by měl opravdu pracovat? Rozumím otázku. Někdy mi přijde, že lidi se soustředí na sedni, lehni, znám to z vlastní zkušenosti, dělali jsme to úplně stejně. Dneska mám jiný názor a zajímal by mě váš. Můj názor, zase různé názory. Stěžení úplně na prvním místě je motivace. Bez motivace není práce. Uh-huh. Motivace a vy musíte za pomocí jiného profesionála, který možná odhadne vaše zvíře rychleji než vy, protože nemáte zkušenosti, ale potřebujete najít prostředky, které motivují vašeho psa k té práci, uh-huh. k té ochotě. Spousta lidí zaměňuje inteligenci za ochotu cvičit, ochotu vyhovět vám. Lidi žijí představy, jako že dívejte se ta fenička, jak ona se na něho dívá, jak ona to chce udělat. To je tak chytrá. Ne, ona může být úplně blbá. To není inteligence. Ochota cvičit, ochota se vám přizpůsobit, je nesmírně důležitou vlastností pro člověka, který chce pracovat se psem. Mm-hmm. Vrozenou inteligenci oceňujete někde jinde, mm-hmm. konkrétně v tom sportu. Rozumím. Tam ji nenaučíte. Takže první věc je motivace. A druhá věc je, myslíte, že bude vaše partnerka, či žena, či manželka nadšená tím, že u doma přivážete k ústřednímu topení a nepustíte ho nikdy ven? Asi jak která? Žádná. Pokud nemohu svého psa pustit na volno, tak jsem udělal jednu z nejzásadnějších výchovných a výcvikových chyb v soužití člověka se psem. Uhum. Musíme mít možnost psa pustit na volno a v jakékoliv situaci ho přivolat, aby on nezpůsobil někomu škodu či zranění a aby jemu se nestalo to, že ho přejede třeba auto. Uhum. To přivolání chápu,
To jsme věděli taky, když jsme začínali, že přivolání je to nejdůležitější. Každopádně nepovedlo se nám to úplně přesně vycvičit, protože to je docela složitá věc, aspoň no, pro začátek. Protože ono to souvisí právě s tou motivací. A vy vlastně tomu říkáte motivace, já tomu říkám fixace, ale víceméně mi to asi podle toho, co jste říkal, mi přijde, že to je úplně to samý. A je paradox, že tuto věc, tuto informaci s tou fixací nebo motivací, ať už to nazveme, jak chceme, tak tu se obvykle dozvídá člověk dost až pozdě. Dost pozdě. Až je. No, protože nedostal verifikované informace za A od chovatele, který by vás měl prvotně vést k tomu, co to znamená education, výchova toho vašeho štěněte. A nedal vám informace o tom, ale prosím tě, já s tebou cvičit nemůžu, protože moje profese je chovatelství, nejsem výcvikář, ale prosím tě, tady Jarda, tak jestli můžeš, tak choď k němu, protože toho mám vyzkoušeno a ten je super. Ale já jsem strašně rád, že jsme se shodli na tom, protože jsem opravdu čekal a asi jsem už něco pochopil, takže to mě potěšilo. Často slýchávám, teď se zeptám malinko jinak, často slýcháváme, když se stane nějaká tragédie, třeba když pes napadne psa. A často slýchávám nebo čtu komentáře typu, co kdyby tam bylo v tu chvíli dítě? Co kdyby tam byl člověk, když ten pes napad toho psa, tak by napad to dítě. Dokážete tohle nějak jednoduše vysvětlit lidem, kteří to nechápou? Vždycky je možné všechno a vždycky můžete být pozitivně i negativně překvapený, přestože máte zkušenost a něco očekávat. Uh-huh. To znamená, profesionální dog handler, člověk, který pracuje se psy, musí počítat se všema eventualitama. Takže například, když já vám vykládám, že pro mě je důležité, abych mohl psa pustit, tam se vyběhal prostě, a já ho za všech okolností zavolám, tak vám zároveň musím říct, že já vím o všech zvířatech i o žížale na 50 metrů dřív než on. To je můj zodpovědný přístup jako vlastníka toho psa a toho trenéra. Nemůžu dopustit, že to nechám na něm, protože on může v tu chvíli zklamat, neboť třeba ta fáze výcviková ještě není tak dokonalá prostě a ta spolehlivost není na té úrovni, aby to prostě z 90% opravdu ve všech fázích udělal. Mm-hmm. Takže nesmírně důležitá je ta vaše vlastní odpovědnost. Jo? Někdo díky té zodpovědnosti toho psa nikdy nepustí z vodítka. Jo? Mm. To není špatný člověk, to je dobrý člověk, on je zodpovědný, on prostě já nechci pruser, jako, ale prostě vůči tomu sobě je to špatně. Jo? Takže prostě proto jsem tvrdil. Motivace, přivolání, péče o psa, výživa a trénink fyzické kondice. Chodil jste do školy? Mm-hmm. A měl jste tělocvik? Ano, a v tom jsem byl jako jeden z mála předmětů velice dobrý. Prostě tělocvik je za A proto, aby si děti odfrnkli mentálně, psychosomaticky, ale zároveň je taky hrozně důležité pro to zvyšování té fyzické kondice. A jestli chcete dělat se psem třeba náročné obrany, tak on to musí udýchat. Až bude funit jako sentinel v překrmené blahobytné kondici, prostě bez jakékoliv přípravy, tak nikdy nebude mít plný zákusy. On si bude koutkama uhýbat, aby to udýchal. Prostě to je vaše chyba, ne toho psa. Ani ne chyba figuranta. Jo, je to chyba figuranta. Figurant mě měl říct, hele, já ti to rád udělám. Dáváš mě tady 400 za to. Ale sorry, jako bez té fyzičky se neposunem dál. Prostě. On by vás měl upozornit, že je zapotřebí tomu fyzická kondice. Ale já jsem se ptal na tu otázku spíš z toho důvodu, že lidi často zaměňují napadení psa psem, že kdyby tam byl člověk nebo dítě, takže by k tomu napadení došlo v tu chvíli na tom místě taky. Na to je nějaký typický český výraz. Myslím, že v aufru, když prostě je jakýkoliv živý organismus v aufru, v tom obrovském entuziasmu, prostě aktivitě a tak, tak může opravdu dojít k pokousání kohokoliv, nejenom dítěte, v podstatě díky tomu přehlcení. Jasně. Se. Prostě, jo? To prosím vás nemá s agresivitou vůbec nic společného. A můžu vás ubezpečit, že pitbull, který to má zrovna úplně nejdá. On je zrovna ten, na základě těchto vlastností, že je schopen toto absorbovat a vnímat a sledovat. Ale ne každý. No, jasně. A bavili jsme se o tom, že je nějaká táž a k čemu budeme využívat gain. Takže když to bude gain pes a ono to začne, tak on ví, čemu má dát přednost. On tam na mě bude kašlat. A na vás je, abyste to rychle vyřešil a zabránil tomu. Nebo oddělil. Ale to, že se může někomu něco stát, to je vždycky možný. Ale věřte mě, pravděpodobnost procentuální bude o všech ostatních jiných plemen mnohonásobně vyšší, že se něco stane. Hmm.
Jinými slovy si to myslíte tak, že když pes napadne psa, je to úplně jiná situace, než když pes napadne člověka. Zrovna u pitbula nebo případě. U pitbula jednoznačně, ale i u většiny jiných psů. A hlavně zase jsme u té zodpovědnosti. Já mám 15-letou úžasnou dceru, já mám teda těch dětí hodně. 15-letá úžasná Sabinka prostě chodí ven a venčí mého pracovního maliňáka, který stihl už šťafnout spoustu lidí. A včetně jí. A pořád jako s ním pracuje a chodí, protože je prostě pod tím manažerským vedením toho tatínka, prostě jako, že toto můžeš, a tady už ne. Jsou situace, takže ona, ať mám psů 2, 5, 10, tak jsou zvířata, s kterýma to dítě v tom daném věku chodit může. A jsou psí, s kterýma nemůže. Nemůže, protože to by bylo z mé strany jako rodiče velmi nezodpovědné. Vůči psovi, vůči mému dítěti i vůči veřejnosti. A to musí umět ten člověk sám posoudit. A lidi to většinou neumí posoudit, tu hloubku té vážnosti toho, kdy ta zodpovědnost vám už musí zabránit v tom, že by se vám prakticky hodilo, aby ho vyvenčila, ale ne, musím já. Jo? A protože jsem zrovna ten člověk, který velmi často pracuje prostě s těma typama psů, kteří svým způsobem byli nebezpeční, dokonce někteří z nich je opravdu hodně nebezpeční, tak jsem neuspěl s určitou, nechci říkat převýchovou, ale s určitou úpravou toho educationu pro toho psa, tak jsem za celou mou kariéru neuspěl jenom jednou. Jsem to nedokázal vyřešit toho psa, protože byl patologicky nemocný v hlavě. A nakonec jsme teda, mě to nedalo. Mě to byl ten kokr? Nebo? Ne. To, ten kokr je něco jiného. S ním já jsem pracovat mohl. Ale s touto finou jsem nemohl pracovat ani já a on tam byl nádor na mozku ve finále. Ale opravdu prostě může se něco takového stát. A jinak jsem vždycky ty psi, který na stadionu po 3 soutěž, národní soutěž Španělska, prostě se otočil při pouštění prostě do svého majitele a otevřel mu břicho. A když ho odnášeli do vrtulníka, aby ho odvezli, tak když to přiběhl a zeptal se price. Presio. Našel jsem si ho koupit. Jo? A tohoto psa česala, krmila a vysávala moje dcera. Za 3-4 měsíce práce. A v čem si myslíte, že lidi jako dělají takové extrémní chyby? Je to jakoby... Zaprvé v tom, že nemají zkušenosti a nerozumí té problematice a bohužel nechají se ovlivnit právě prvotně tím balastem v těch informací. To znamená balastem v knihách i balastem na tom internetu. Okay. A ještě nepřešli tady přes tu překážku. Jo? Víte, jestli milujete koně, a s tím koněm chcete jezdit Pardubickou, tak musíte naskákat obrovsky tisíce překážek, než to jednou zkusíte na taxis. Aha. Tak to je prostě. Chápu vám. Možná navážu s další otázkou. Často, zase budeme se bavit o těch sociálních sítích, často tam je dotaz a často píšou i ten dotaz nám třeba, že pes vrčí, když mu šaháte do žrádla, pes vrčí, když ho češu a tady to chování. Často, velice často je tam komentář typu musíš mu ukázat, kdo je tady pánem, anebo chce to pevnou ruku a tak dál. Já si myslím, že to jsou takové informace, které pro začátečníka můžou být dost zavádějící a může si úplně špatně vyložit. Souhlasím. Tak souhlasím po tu dobu v tom, že vy jste šéf. Jestli hodnotíte, jestli to soužití je smečkové anebo na trošku jiné bázi, ve většině případů z pohledu toho psa bude smečkové. Ve většině případů. Uh-huh. V tom případě vy ale musíte být šéf. Nemůže být šéf ten pes. A nemůže vám držkovat. No, ale jak byste to vysvětlil lajkovi, takovou ale věc? Ale nikdy to nevyřešíte dobře násilím. Nikdy. A pokud to vyřešíte násilím, tak si ale vytvoříte jiný problém, jiný nedostatek, nedůvěru. To není úplně jednoduchý, třeba když teda pes vrčí a vy toto žrádlo fakt chcete šahat, protože teda chcete jakoby vítězit a ukázat mu, že jste ten šéf. Ale jsou na to prostě úplně jednoduché postupy, akorát lidi o nich netřeba neslyšeli. Ale hlavně každý ten pes je jiný a ten profík musí posoudit, jako co to je vlastně za level, za typ nervové soustavy a uvažování toho psa, jestli je to vyvolaný jeho genetický povahou, nebo jestli je to v kooperaci se špatnýma zkušenostmi, s negativníma zkušenostmi a podobně. Ale nejčastější verze je ta, že když v nějaké situaci něco nemůžete s tím psem, protože máte sám strach,
tak toho psa převedete do jiné pozice, abyste to mohl udělat. Takže řeknu si, dobře, já mám tento problém. Takže první je, že mám přivolání, tím pádem mám odvolání, mám povel volno, protože abych mohl psa přivolat, tak ho napřed musím pustit. Na to je samozřejmě celý proces. Prosím vás, jestli někdo, jakože všichni to dělají. Máme psa doma, tady mě na věšáku visí vodítka, já šáhnu na vodítku a pes lítá, jako řekla, a skáče mě na hlavu. A prostě hrozná radost, my jdeme ven. Tak za těchto okolností já v životě neotevřu dveře bytu. No, neexistuje. Jasný, rozumím. Hej, sedni. Tak si hodný. Otevřu dveře. Ne, že se on hrne ven. Já jdu první. Já jdu první. Pak jdeš ty. Pak tě odvedu k místu, kde se můžeš vyčurat. Nechci mě na náš barák. Nechci mě na naše stromečky. Nechci na sousedové věci, protože budu jenom se s něma hádat. Budeš stát až tamhle. Ty jsi hodný. Krištofova poučka geniálního výcviku je velmi jednoduchá. Vy rozhodujete o tom, co budete dělat, kdy to budete dělat, jak to budete dělat, na jaký povel to budete dělat a jakou poskytnete odměnu. To je všechno. Když budete vy rozhodovat, tak se toho psa v životě negativně nemusíte dotknout. Žádný okopávání, žádný bití, žádný nátlak, žádná pevná ruka. Pevná ruka ve skutečnosti vznikla z pevné vůle. Já mám vůli prostě, ale ne pevnou ruku, já tě nebudu mlátit. Ale já budu rozhodovat o tom, co budeš dělat, kdy to budeš dělat a ty za to budeš šťastný, že jsem ti to teďka umožnil. To znamená, to, ty věci, které já jako výcvikář a jako člověk, pejskař, dělám úplně automaticky a vůbec o nich nepřemýšlím, jsou třeba ty, že pes přijde a strčí mi hlavu takhle pod ruku a chce si hrát. Nikdy. Protože o tom rozhodl on. Mm-hmm. Hej, místo. Jedna minuta. Pojď ke mně. Ty jsi hodný pes. Vždycky o tom rozhodujete vy. Nikdy ne ten pes. Mm-hmm. On bude stejně šťastný, když si půjde hrát. On to pochopí. To stejně. Já jsem měl opravdu nebezpečného tedyho psa, dokonce bibulteriéra, kterýho jsem upravoval, moře moc let zpátky. A to si zavinil ten člověk samozřejmě, protože nevěřil, takže a tvrdě, a my chceme tvrdě obranáře, budeme ho mlátit tady gumovým a hadit sama prostě. Jenže se spletli, protože z rovnou okolností to byl prostě alfa pes. Ten si všechno pamatoval a všem to vrátil. Ale všem to vrátil. Krk, prsa, cokoliv. Já jsem si ho vzal a začal jsem s ním pracovat. Mu šáhnul do misky, nemyslitelný. On šel a vlezl si na křeslo, protože byl doma zvyklý rozmazený. Z toho křesla ho nikdo nesundal. Nikdy. Jak byste na něho šál, on by vás sežral. To jsem vyřešil za jeden večer. Prostě jsem přišel, viděl jsem, že by šel do mě, že by došlo ke konfliktu. Já bych ho vyhrál. Sice by skončil na chirurgii, ale vyhrál bych ho. Ale to není cíl. Já musím vyhrát jinak. Já jsem člověk, on je pes. Takže hodný, odešel jsem ke dveřím, otevřel jsem dveř, říkám, hej, jdeme ven. On okamžitě se skočil, přišel ke dveřím, říkám, zůstaň, lehni, a šel jsem si sednout do toho křesla. Ten pes byl tak inteligentní, že to pochopil za jeden večer. Od té doby nikdy se nestalo, aby na mě zavrčel. Se žrádlem. Nechceš šťáhnout do misky? OK. Hej, pojď sem. Na, tady máš pamlsek. Lehni, zůstaň. A jdu do té misky a takhle se v ní hrabou, on leží. No, tam bude asi problém, že lidi, kteří s tímhle ty problémy mají, tak nějaký lehní zůstaň asi... Dobře, zase musíte přemýšlet. No. Nejlepší je obyčejný sedlák se selským rozumem. Aha, já bych chtěl použít nějaký cvik, ale já ho taky ještě neumím s tím psem. OK, ke mně, odnes, vodítko, uvážu. A zase. Místo povelu použiju jakoby násilí v té formě, že ho zajistím toho psa. Ale musím to dokázat. Musím, prostě půjdete, použijete mozek a najdete řešení, jak vy o tom rozhodnete. Abyste ten, a vykonáte to. A pak ho pochválíte. Já vám rozumím, já vám rozumím jako, jak to myslíte. Samozřejmě. A pro mě jakoby, já si vždycky pojem mít pevnou ruku nebo ukázat mu, kdo je tady pán. Ze začátku vysvětloval úplně jinak než dneska. Dneska je to pro mě důslednost. Tak, teď jste řekl nejdůležitější vlastnost profesionálního dogmena. Ne být tvrdý. Tvrdý jsou životní podmínky.
ale vy musíte být důsledný. Prostě jeden povel, ne 15, protože pes se naučí poslechnout až na po 15. Jeden povel k tomu povelu, abych mu pomohl. Musí být nějaké návěstí. Hele, ty vole, byla červená, teď je zelená. Jo? Takže, Maddox, ke mně. No ty jsi hodný kluk, vyřešen. To je prostě uzavření celého toho reflexního oblouku, naprosto v pohodě, všechno je standardní, tak jak má být. Ale k tomu musíte mít předem od toštěněcího věku tvořenou tu motivaci. Já chci, protože budu odměněný, dostanu pamlesky, dostanu nažrat. A vy musíte najít to, co je pro něho relevantně ta kýžená, cílená odměna. Pro někoho je to žrádlo, pro někoho je to aport, balonek, pro někoho je to mazlení, hraní si. No jo. To je právě ta fixace, nebo ta... To je ta motivace. To je ta, aby... Že když budu mít fixaci, tak toho psa naučím sedni, lehni, ke mně, úplně všechno takhle. Za 10 minut ho to naučím. Učím se stopovat. Začínám první stopy. Od prvního okamžiku. Pro mě všechno s těma psama je rituál. Takže budeme čuchat. Tady se našlapeme stopečku, tady učíme psa, aby on viděl, že já tam chodím. On mě vidí. Pohodě, protože je malý štěňátko, že jo. Já udělám nášlap, dám tam ty pamlsky, udělám nějakou dráhu pachovou, odskáču, vrátím se zpátky. A ty všichni kouřijou, čekají, baví se. Krištof ne. Krištof vytáhne z kabele hřeben a začne česat psa. Ale po každý. Nebo vytáhnu záchrannou dečku křížem, když dělám záchranaři, a začnu ji oblíkat tomu psovi. A teď sledujte toho psa, když to budete dělat po 150. tak zjistíte, že ten pes začne se mu tady obývat kapky v nosu. On se začne psychosomaticky, psychomentálně, prostě mentálně připravovat na tu pachovou činnost, to znamená zvlhčí tu sliznici. On o tom neví. To je díky tomu rituálu, to je ten podnět. Rituály musíte vytvořit rituální podněty k tomu, aby on věděl, ty vole, bude se čuchat. A když to najdu, sežeru to. Jasně. A je to vyřešené. A čucháte jak Bůh, pes čuchá jak Bůh. A vy jenom musíte sledovat další aspekty. Vysoké napětí, kde mu to líp sedí, jestli na oranici, nebo větelíně, nebo kde. Musíte si dát bacha, aby to nesledoval očima od začátku. Takže nečucháte na začátku někde ve sněhu v rýze. Nikdy to nenašlapete v rýze. Vždycky to našlepete šikmo přes ní. Prostě musíte o toho přemýšlet. A lidi moc nepřemýšlí. A nebo přemýšlí o blbostech. A proto potřebuji profika, aby jim poradil. A ti profici jsou většinou zase hrozně zaneprázdnění, tak vám radil tak jako rychle, dynamicky, abyste byl spokojený. Ale třeba nemají čas a prostor potom taky hodně popřemýšlet. Protože hlavně spousta lidí, kteří vykonávají jakoukoliv činnost dlouhou dobu, tak si zautomatizují věci a už o nich nepřemýšlí. A už ani nenapadne vám je říct a řeknou vám jenom určitou část ty informace, ale už vám neřeknou takový ty věci, které k tomu řeknou vám základní pochopit. Base bez těch niancí, které jsou hrozně důležité. Ano, proto je důležité najít si někoho, kdo vám opravdu vyhovuje v tom výcviku, abyste ho dokázal pochopit. Já si myslím, jestli možná ta Sábliková má pořád to stejný trenéra. Jinak všichni sportovci, kteří jsem nějakým způsobem za jejich výsledky práce a výkony třeba oslovoval nebo prostě měl rád, tak si myslím, že několikrát vyměnili trenéra. Prostě ne každému trenérovi vyhovuje tento sportovec a ne každému sportovci vyhovuje tento trenér. Koukneme se tady na Eva Pinkasová, jak si člověk ověří, to už jsme říkali, další dotaz od Evy, další dotaz od Evy, přivolání je jeden z nejdůležitějších věcí v této době. Souhlasím. Jan Lauman, přivolání motivovat odměnou, oblíbenou hračkou. Eva Pinkasová, trénuj a nejlíp na věc, kterou zbožňuje. Já se tady zase zastavím, Honza je jako výborný kolík, mám ho hrozně rád. Přivolání, motivovat odměnou, oblíbenou hračku a podobně. Ano, samozřejmě, ale to je velmi vágní, Honzo, protože řekněme si jednu věc. Řekl jsem tady jakousi část Krištofovy poučky o tom, že prostě já jako cvičitel, jako majitel psa, jako výcvikář, jako dogmen, vytvářím soustavu podmínek, která po vyřčení povelu donutí toho psa ten cvik udělat, abych já ho mohl pochválit. Donutí. Ne, dá mu šanci to udělat. Protože jestli mu dáte šanci, tak šance znamená vybírat. Jo? Ne?
Letí motýl? Ptáček? Hravka? Yeah! A jste řití. A jak ho donutíte? Například třeba u toho přivolání. Mm-hmm. Prostě když mám toho alfra psa, který je furt lítá, tak dlouhá šňůra. Sorry. Největší přítel kinologa je řetěz, stopovačka. Myslíte řetěz jako... Ne, řetěz třeba na tom úvazu, ty celé podmínky. Jo. Stopovačka na práci. Prostě potřebuji mít saxáninu ruku, abych dostal té podstatě té mojí poučky, že donutím toho psa ten cvik udělat, abych ho mohl pochválit. Nestačí mu dát šanci. Mm-hmm. To ne. On s vámi bude polemizovat, jestli teďka jo nebo ne. A teď se vás zeptám jako úplný like. Jak ho donutíte na ty stopovačce, aby to udělal? No prostě ho přitáhnu. Vůbec s ním nekom... A další věc je ta, jakože já dám povel ke mně a já vůbec nečekám, jestli ten pes půjde nebo nepůjde. To je pozdě. Protože tam je zapotřebí po každém povelu dát okamžitě ten podnět. Tam je na to krátký čas, to není ani celá vteřina. Vy nemůžete čekat, jestli on se teďka rozhodl, že půjde a pak teprve zatáhnout. Ne. Hej, Médox, ke mně. No ty jsi hodný, to je dobře. Pamlsek. Tak jsi hodný, Granze. Ty jsi hodný, běž volno. Uh-huh. Další věc, když učím psa přivolání, a bavíme se o tom proto, protože to je jedna ze stěženích cviků, tak musím mu dát tu postupnou kontinuitu v tom, že napřed mu dám vlastně to volno, že já řeším od těch dveří, to všechno je součástí toho, že já rozhoduju o tom, kdo půjde první ze dveří, že já rozhoduju o tom, že se teďka musíš uklidnit, přestože máš hroznou radost a chceš čůrat prostě, já rozhoduju o tom, kde se budeš poprvé vyčůrat, já rozhoduju o tom, kdy tě pustím a budeš na té stopovačce, abych tě mohl táhnout zpátky. Mm-hmm. Jo? Ovšem rozhoduju já až po to konečné finále, ty jsi hodný, na. Mm-hmm. A teď to není finále. Finále je volno. Vy musíte psa 10krát pustit a 9krát přivolat. A teprve po 10. půjdete domů. Když ho necháte hodinu běhat po venku, pak ho s pomocí 4 bezdomovců chytíte, zmlátíte a odvedete dom, tak ten pes by musel být úplně debil, aby příště přišel. Takže prostě ano, ta motivace, to součástí té motivace je i to opakování, matka moudrosti. Mm. To znamená, jestli já chci, aby on bez problémů přišel, protože se mu nic nestalo, jsem s úsměvem, neřvu na něj, pochválil jsem ho, dal jsem mu pamlsek a znovu jsem ho pustil. Proč by nepřišel? Nepřijdete si pro pamlsek? Nepřijdete si pro něco dobrýho? Někteří psi nemusí přijít, protože je někde něco zajímavějšího. Ne, oni musí přijít, protože jsou jako na šňůře, já o tom nediskutuju. Musí vždycky přijít, takže on s tím musí sama přijít. Souhlasím, ale... A teď věřte mě, se sebevětším debilem, 6krát pokaženým, za 1000 těchto pokusů, kdy budete jednoznačně důsledný a pokaždý to uděláte na té šňůře, tak po 1000 pokusech šňůru pustíte. Ale furt tam je. Vy ho doženete, šlápnete na. Vy ho pustíte, jsou chytří psi, kteří moc dobře ví, že když ho držíte, že to nepůjde, když ho pustíte, ale ne po 1000 pokusech. No, rozumím. Jenže lidi by to chtěli udělat za 3krát, za 5krát, za 10krát. Takhle to nefunguje. Jestli co mi čistýho stopaře, tak našlapu prostě ne stovky. Stop. Já si pamatuju prostě slavnou éru pana Kučerovského, Franz, a jeho ar ze Smolkova dvora, Dobrman. Mm-hmm. On pracoval, Kučerovský pracoval v JZD, stával ve 3 hodiny ráno, ve 3, ve 4 ráno a šel do práce. On po cestě našlapal stopu, odkroutil to dojení a takové věci, co v tom zadku byly, vrátil se zpátky, udělal si snídaní, šel na chvíli spát a pak šel zase na trhačku na ten den. Jo? A odpoledne vzal toho psa a šel na tu stopu. Odpoledne, ne za hodinu, odpoledne. Ten pes čuchal jak Bůh, protože čuchal každý den. On dělal každý den 3, 4, 5 stop. Mnoho měsíců. To jsou stovky stop. Mm-hmm. A pak jsem ho viděl na vlastní oči, když mu našlapal velmi dlouho, asi kilometrovou stopu s několika ostrýma lomama, tupýma lomama, s několika předmětama. A v jednom úseku přešel, protože to šlapal ráno ve 4 hodiny, přešel takhle šikmo přes asfaltovou silnici. Ale na tu stopu šel ve 2 hodiny odpoledne v létě. Mm-hmm. Ten asfalt na té zemi tekl.
to já si nedu představit, že bych po tom asfaltu prošel bosou nohou. A těch 6-7 metrů té šikminy přes ten asfalt, ten ar, vyťukával 10 minut z toho asfaltu. A udělal to. A udělal to proč? Že to byl geniální dobrman? Dobrmani mají super nos. Ale vůbec není jednoduchým to vysvětlit, co se po nich chce. Ale jo, má na to dispozice. Ale měl prostě brutálně našlapáno. Prostě to neuděláte za pár pokusů. A další věc, prosím vás, výcvik není experiment. Výcvik musí být naprosto jasně připravená a důsledně dodržená činnost. A stačí vám na to ta moje jedna blbá poučka. Vytvořte dopředu soustavu podmínek, která po vyřčení vašeho povelu, ať je zvukový, posuňkový, pišťálka, cokoliv, po vyřčení vašeho povelu donutí psa ten požadovaný úkon udělat, abyste ho vy uzavřel pochvalou a dal mu to volno. To volno je odměna taky. To je druhá odměna. Je to trošku podobný jako Bart Bežon a jeho Nepopo. Negativ, pozitiv, pozitiv. Velmi dobře vysvětlený. Velmi dobře vysvětlený. Není úplně jednoduchý to lidi naučit. Já zrovna tohle z toho po mně bylo docela těžký pochopit. No, ale opravdu i když se to tváří strašně jednoduše. Bez negativu to nikdy nejde. Vždycky tam musí být donucení, na ten pes pracovat nebude. Když není donucení, tak jste psovi dali na výběr. On si vždycky vybere jinak, ne podle vás. Takže nemůže mít výběr. On musí být donucený. To je negativní. Negativ je běžný. To je negativ. V zápětí přijde. Ty jsi hodný, první pozitiv, na druhý pozitiv. Abyste umocnil pozitivem. Jeden nestačí. Takže negativ, pozitiv, pozitiv. Vůči jedné negaci musí být dvakrát pozitivně odměněný. Hodný, pamlsek. To už jsou dva. Ano. Nemusí být 15. Dva. Ten druhý umocňuje ten první. Hotovo, vyřešená věc, pochopen. Teda pro mě jednoduchý, ale pro amatéra začátečníka ještě. Je důležité zdůraznit, že se tady nikdo nebaví o nějakém násilí vůči psovi. Jo, vždycky je to Jediná věc, nekomfortní. Já Barta mám rád, jsme velcí kamarádi, stykáme se relativně často k naší možnosti, on je v Belgii a ve Španělsku, ale jediná diskutabilní věc v jeho případě byla, když pracoval s Torem, což považuji za jednou prostě z nejlépe vycvičených psů, co jsem takhle viděl, tak on pracoval v té době, už to dneska nedělá, protože ta veřejnost to špatně vnímala, ale on v té době pracoval s hůlkou. Nikdy ten pes nedostal tou hůlkou, no, to je zapotřebí předesat. Ale ta hůlka je prostě, to nebyl učen z Alcabánu, jo? To nebyl Harry Potter, to je prostě upravátor do přesnosti. Pum, to ale funguje do dneška. No funguje, ale bohužel třeba na Gibraltaru, pokud půjdete ze psem na ulici a budete mít v ruce hůlku, tak vás zatkne policie a zavře vás a dostanete flastr a vězení. Zatírání psa, protože to nepochopeno samozřejmě tím governmentem. Takže prostě on se taky musel přizpůsobit a už to odboural, ale jako Thor byl jednička, jo. Jako když se postavíte, pes sedí takhle před váma a vy řeknete dozadu. A on takhle vycouve 300 metrů zpátky a neuhne pod úhlem. Mm-hmm. Pak ho znovu přivoláte. Mezi nohy, na pravou nohu, na levou nohu. Máte jenom upravovací tutičku, aby tam byla dynamika, rychlost, ale přesnost. Bez přesnosti to k ničemu není. Ale to normálně člověk nepotřebuje. To chce výcvikář, který chce něco dosáhnout, chystí po soutěžích a blablabla. Ale vy, když se budete řídit mojí poučkou, a znovu ji zopakuji, můžete si ji zapsat, vždycky si to dopředu promyslíte. Prosím vás, nikdy necvičte se psem, nikdy neučte psa, když jste sami v nervovém ejakulátu. Pokud já jsem emoční člověk, a když se naštvu, tak zhodím vrtulník. V takové situaci nemůžu cvičit. Takže prostě se uklidním, řeknu ne, dnes ne. Když jsem měl 5metrovýho hada v teráriu doma, tak jsem mu nemohl jít uklízet do toho terária a šahat tam, když jsem nebyl v naprosté psychické pohodě, protože i ten had to pochopí a opere vás. Tak jsem si musel počkat. Mně by se sice hodilo to udělat dneska v úterý ve 4 odpoledne, ale zrovna jsem byl v takovém presu, že jsem byl nervózní a jako profík vím, že v takové situaci tam nehrabu. Počkal jsem do druhého dne, kdy jsem byl úplně v pohodě a toho hada, škrtiče, kousáče, který všechny napadal, protože to byla hadice odchycená v Malajzii a ne odchovaná v zajetí, tak jsem nakonec při tom češtění vytáhl a dal si ho kolem krku. Protože jsem byl v úplné pohodě.
jestli jsou vytekli z práce, ze vztahu, z jakékoliv negace, tak necvičte. Cvičte vždycky, když jste prostě v naprosté mentální pohodě, což teda vám možná zbyde málokrát v životě, ale prostě fakt je to potřeba. Abyste se vyvarovali toho, že stresáte psa za vaši vlastní neschopnost tu chvíli zvládnout situaci. Vy ho prostě za toto nikdy potrestat nesmíte. Vy ho můžete potrestat tím, že třeba pro mýho medžíka, pro toho mýho maliňáka, který je na mě úplně brutálně závislý, tak pro něho je trest, že neřeknu to slovo hodný, good boy. Jak toto neřeknu, tak ten pes znejistí, začne být nervózní, co jsem posral. To je pro něho trest. Ten pes nepotřebuje, jako on ode mě nedostal v životě ranu. On nepotřebuje k ničemu. Mu ho stačí nepochválit a to je pro něho trest. Mm-hmm. Jsou samozřejmě ale psi, kteří prostě bez rany prostě nebudou fungovat. Mm-hmm. Jsou takový i lidi. Teď nechci mluvit o pohlaví. Platí to pro všechny. Jo? Prostě takhle to je. Honza Louman tady reaguje. Radku, s Hadem jsme předtím tancovali na narozeninách tvé dcery. Had byl boží. A přitom to byla samice odchycená v Malajzii. Takže to bylo tak jako... Takže prosím vás, dnes naposledy, ale ode mě se to dozvíte kdykoliv budete chtít, když tu poučku zapomenete. Dopředu se připravíte. Musíte být mentálně skvělé poloze. Vyberte si prosím vás pro začátek, když začínáte cvičit ze psy, dobré prostředí, klidné prostředí, bez rušivých vlivů pro toho psa, abyste mu to zjednodušili. Vy mu to komplikujete až později, když už něco naučíte, tak zatěžujete. Ale ne na začátku, takže na začátku musí být prostor, kde nikdo není, kde ho neruší ptáci, lidi, auta, věci, smrady, nic. Prostě krásný prostředí, pokud možno dobrý počasí, dobrý podnebí, který vašemu psovi vyhovuje. Někdo může mít teplo, někdo nesnáší horko. Prostě toto musíte všechno se naučit, toto musíte všechno znát. A dopředu si připravíte, co budete cvičit. Dneska dělám přivolání a dělám sední, lehní, vstání u nohy. Nedělám toho víc. Jak tam toho natlačíte moc, tak se ten pes nenaučí nic. On se zahltí. To by musel být talentovaný genius, aby mohl takhle začát. Takže prostě jednoduché věci. Simply best. Uh-huh. A nemyslím tím škodovku teď. Takže toto udělám, promyslím si to a pak si řeknu, ano, vytvořil jsem soustavu podmínek, která po vyřčení povelové techniky, povelu, donutí toho psa ten cvik udělat, aby ho mohlo pochválit. A pak mu dal na chvilku volno. Nemusí to být jenom z přivolání volno. Může to být volno i z toho sední. I z toho lehní. Protože volno je skvělá věc. Já mám hrozně rád volno. Já bych ho chtěl, kdyby mě ho v práci dávali pořád. Já bych tak poslouchal, abych byl tak hodnej za to volno. Opravdu věřte mě volno. Dokonce se dá říct, jako že volno by se mohlo kombinovat jako druhý pozitiv. Že řeknu hodný volno. Mám pozitiv, pozitiv. Nemusel jsem dělat hodný, pamlsek a volno, protože to už byl třikrát pozitiv. A to už je zase zbytečný. Jo? A pak ještě jedna hrozně důležitá věc v komunikaci s vaším psem. Jestli chcete mít pružného, dynamického, rychlého psa, tak musíte být vy pružní, rychlí a dynamiční. Pokud se budete loudat po place jako šedej mor, tak váš pes bude úplně stejný. Takže jestli to neumíte, musíte se to napřed naučit. Jestli já si velmi dobře pamatuju, 30-40 let zpátky, když jsem šel poprvé na stopy a první kamarádi mě učili vlastně něco o kinologii, tak jsem šel naslapat stopu. Pak jsem se těšil, jak s tím psem vyrazím. Hej, nech tam toho psa. Ty teďka vypracuješ tu stopu. Vy musíte vědět, kde je každý váš krok. Ne proto, abyste naváděli psa. To byste si pokazili. Ale abyste ho mohli kontrolovat. Vy musíte 100% vědět, kde to je. Vy musíte 100% vědět, kde ten úsek jde. Přes tedy tu oranici. Kde je lom, kde je předmět. Pak ho můžete kontrolovat. Pak ho můžete pochválit. A až jsem toto pochopil, a fakt jsem byl schopen to dělat sám, a nejlepší věc pro ty začátečníky je, když vám ten výcvikář řekne, hej, tam co chceš, třeba prcni si tam klíče. 7 hodin jedna paní hledala klíče od auta, než je našla na tom place.
Že zapomněla, kde je dala. Jasně, protože prostě zejména ženy mají poněkud horší orientační smysl na té louce, jo? Na tom poli velikým, obrovským. A když tam šlapete prostě 100 metrů jeden úsek, 100 metrů další úsek a 100 metrů další úsek, blesk nebo účko, a teď někde dáváte ty předměty, tak jo, nejlepší je tam dát něco hrozně cenného, protože to si zapamatujete do smrti, že jste tam hledali ten klíč půl dne nebo celý den. A už tu chybu nikdy neuděláte. Už se budete dívat na ty orientační body, kde je který, víte co? Vy si řeknete, tady je sloup napravo, 100 metrů ode mě je sloup. 100 metrů sloup od vás znamená, že z jakéhokoliv 10 metrů z toho vidíte furt stejně. Takže vy nevíte, kde jste ten předmět položili. Vy musíte opravdu rekognosovat ten terén blízko, abyste měla jasný orientační body. To všechno jsou zkušenosti, to všechno jsou roky práce s těma psama. Ale vytvořte podmínky, ty dodržujte, abyste psa mohli pochválit. Donutí to, aby to udělal. Nemu dávat na výběr, nemu dávat šanci, že půjde doleva místo doprava. Ne, vytvořím podmínky. To stejný je cvik sední. Mám psa u nohy, mám ho na vodítku, vodítko mám připnutý na jeho obojku, to znamená, hej, Medox, sedni, pím a pím a zatlačím rukou. Co znamenají tyto dva pohyby? Ruka pravá s vodítkem, levá ruka dolů na zem. Vytvořil jsem podmínky, abych donutil psa sednout. Ty jsi hodný, to je hodný pejsek. Volno. Je to vlastně hrozně easy. No teoreticky. To je vlastně nepopo. To jste ukázal. To je nepopo, který jsem dělal přes 30-40 lety a to ještě nikdo o nepopo nevěděl. Tak je to. Ale pozor, nechci tím bagatelizovat, Bart je vynikající vycikář a jako opravdu dobrý. Face to Face Kennels píše ahojky, zdraví nás, takže zdravíme taky. Ahoj. To je Monče, že? Eva Pinkasová, často slýchám, či spíš čtu, že APBT není určen na výcvik sportovní kinologie, co vy na to, můj má ZZO a půjde na další. Plemeno jako takové, americký pitbull terrier, není plemeno specificky vytvořené pro tyto činnosti. To ovšem neznamená, že uvnitř některých vybraných krevních linií nebudou nesmírně talentovaní psi pro tuto práci. Takže je to možné. Ale ne díky plemeni, ale díky kvalitám uvnitř toho plemene jsou zvířata, jsou jedinci, kteří ty dispozice opravdu mají a v rychlosti tréninku a výcviku předčí i německý ovčák. Jestli ho dokážete pak jako použít tak jako německý ovčáka, to už je taky další věc na diskuzi. Ale je to možné, určitě je to možné, ale ne jako plemeno. Nebagatelizujeme, že pitbull je obranář, kousač, zaklínač, to se koukejte prostě na Netflix. Ale opravdu je to možné. Berete tam uvnitř zvířata, které jsou. A profesionální výcvikář a hlavně profesionální zkušený dogman od tohoto plemene by vám měl poradit a říct, hele, tak jestli chceš dělat tohle toto, tak si zajít tamhle, tam takový psi mají. Honza Loman, Radku, myslel jsem právě pomocí jako odměnu nebo pohlazení důležité oslovení psa a důrazný povel a následná odměna či pochválka. Ano, to je pravda, ale vypadlo ti tam, Honzo, to extrémně důležitý. Donutím psa ten cvik udělat, abych mohl použít ten pamlesek, abych mohl odměňovat. Jo? Tam je prostě tou podstatnou součástí, že donutím. Jo? Pes 300 metrů na volno ode mě, nemáš šanci psa donutit. Můžeš ho motivovat, můžeš tam po poli skákat, dělat hvězdičky, prostě dřepičky, nabízet mu kuřátko k večeři, prostě nepůjdu, protože teďka tady letí motýlek, víš to, Honzo, tady letí motýlek a já ho chci chytit. Takže důležitá součást je každá součást té poučky. Jana Chajulina nám tady píše, souhlasím s tím, že pes Cord Bull, pes nemůže dostat na výběr v přivolání, už jen v rámci zodpovědnosti k okolí a sobě samotnému musí přijít za každou cenu. Jano, díky, je to naprosté pochopení toho, co říkám. Možná to není pochopení toho, co říkám, prostě to jak chápeš ty sama, určitě. Marek Tlapa, znovu zdravím, dobrý den všem. Dobrý den. Honza píše zase... odpovídá Janě tady, proč jen bull, každé plemeno psa musí dostat nemůže dostat na výběr, po přivolání by měl, na přivolání by měl reagovat, ať je to mastiff nebo Yorkshire. Já bych k tomu přidal možná to, jako jasně, oni ty pravidla by měly platit pro všechny, ale díky těm rozdílům v kvalitě jednotlivých zástupců těch psích plemen, samozřejmě ty rozdíly jsou tak veliký, že někdo má ty schopnosti lepší, někdo horší. Ale ta poučka, kterou říkám, ta platí úplně pro kohokoliv. Ta platí pro pitbull teda stejně jako pro čivavu, pokud s něho budete chtít něco dělat. Co je ale ještě další důležitá věc, tady v tomhletom ohledu na věc. Jak on to... Jo, hrozně důležitý. Tak,
vždycky jsem říkal, prosím vás, jaký je rozdíl mezi americkým pitbull teriérem a staffordským teriérem? A první odpověď jsem slyšel od dnes již zesnulého vynikajícího dogmena Jamesa Culbertsona z Ohia, který jako rozhodčí IDBA prostě na tu první otázku, kterou takhle u nás v Čechách dostal před 20 lety, tak řekl, americký pitbull teriér a americký staffordský teriér je něco jako orel a kuře. Bylo to divný pochopení toho, jak by pes s takovýma svalama mohl jako být kuře. Jo. Ale prostě on tím chtěl vyjádřit ten obrovský rozdíl vlastně v kvalitě uvnitř toho hardwareu a softwaru těch plemen, které už jsou dneska opravdu diametrálně odlišní. Ale on za tady píše, proč jen bůl, ostatní by měli dělat a podobně. Prosím vás, to, co výcvíkově by mohlo stačit na nějakého zástupce jiného ovčáckého plemene, nemůže stačit na amerického pitbull teriéra. Tím myslím stupeň důslednosti, jak s tím sem pracujete. Jak důsledně dodržujete tu půjčku, to já sám řekl. Kdyby všichni výcvikáři těch ostatních plemen pracovali pod touto značkou, jako, která je potřeba pro pitbull teriéra, tak každé druhé bude chodit a vyhrávat na mistrovství. A jinak teda musím toho využít a musím pozdravit všechny kamarády ovčáčkáře, kteří opravdu ve vrcholové formě jezdí na mistrovství světa, konkrétně v loňském roce třeba do Modeny. Je to obrovská radost sledovat. Nejde o to, že mistra světa loni v Modeně vyhrál můj kamarád Pierre Lamar ze Španělska, což je ale Francouz. Ale jde o to, že na prvních čtyřech místech mistrovství světa byly tři zvířata z České republiky, z českého chovu. A to o něčem svědčí. To není jenom o kvalitě těch výcvikářů, která je samozřejmě naprostá a jasná, ale je to o kvalitě některých pracovních odchovů českých německých ovčáků a za to patří těm chovatelům. Ať je to Janaka, ať je to Aritar Bastet, ať prostě jsou to všichni, kteří opravdu dělají maximum pro to, že ještě drží pracovní linie německého ovčáka na té úrovni, že jsou opravdu schopni nejenom konkurovat, prostě ten svět vyhrát. A kolik let je to po sobě. Takže Česká republika je malá země, ale pro mě a v mých očích a mým srdci je kinologickou velmocí. A porážíme mnohem větší země. Jsme opravdu, jsme úplně frajeři. Fakt, jako poslední otázka, konec. Je hrozně moc hodin. Chceš jít spát? Všichni máme hlad. Ne, já umírám hlad, budu nepříjemná. Tak to ukončím. Omlouvám se, zdravím vás. Ježišmarja, to bylo úplně spontánně. A teď přišel Alien, jo? Teď přišel vetřel. Takže, dámy a pánové, my se vám omlouváme, že už počkejte, ještě se koukneme teda v rychlosti na ten zbytek otázek, který máme tady. To už jsme četli. Ještě dotečně, jo, tady byl dotaz na to, že si pes honí ocas. Jestli je to nějaká porucha, nebo se s tím dá něco dělat a proč to dělá? V rychlosti, dá se nějak odpovědět? Já bych to úplně tak za A. Důvodu může být víc. Může to být ventální porucha, může to být jenom zlozvyk, může to být třeba zlozvyk z nudy, jo? Takže nemůžu takhle jednoznačně říct, co je příčinou právě ve vašem případě. Těch důvodů může být víc, ale ve většině případů je to zlozvyk z nudy. Mm-hmm. Zaměstnat pejska. Ano. Jednoznačně. A nejlépe navštívit jakýkoliv někoho. Jakýkoliv průser vyřešíte aktivní činností. Okay. A Honza tady ještě píše, děkuji Gentle Beast za další rozhovor s velkým dogmanem Radkem Krištofem. To děkuji. No, tak s tím jenom souhlasím, taky děkuju. No a to je všechno. Zbytek otázek si nechám. Ještě bychom mohli v rychlosti odpovědět na jednu otázku a to je smečkový lov a pitbull terrier. Ano, někomu jsme to tam slíbili. Ano. Takže, americký pitbull terrier není primárně vyšlechtěn k těmto účelům, aby vám pomáhal ve smečkové kooperaci činnosti při lovu. Na druhé straně ale byl vyšlechtěn ze psů, kteří se kdysi původně loveckým účelům používali. Takže zcela jistě to platí jako pro tu sportovnou kynologii. Uvnitř tohoto plemene je možné a velmi pravděpodobné, že to najdete rychle, je možné najít psy, kteří tyto dispozice při správném profesionálním vedení mají. Tak,
Bude chtít dělat sportovní kinologii a bude sekat zkoušku za zkouškou, ať to dokázala Lenka Ničová s Cowboyem nebo prostě kdokoliv jiný s někým jiným. Když jsme ukazovali videa prostě ročních psů, kteří předvádějí po třetím tréninku super kousání, super pouštění, prostě ano, tyto psy existují, takový psy v chovu máme, ale prosím vás, máme za A, protože v tom chovu dbáme na ty původní znaky, původní vlastnosti, to znamená game, houževnatost, zdraví, inteligenci a blablabla. Takový psi existují, ale nemůžete ke sportovní kinologii s největší pravděpodobností používat Bullison Eli psi, prostě musíte si opravdu najít jiný typ psu, kteří prostě ty dispozice a tu inteligenci a ochotu se vám podřídit mají. Tak stejně pro ty lovecký účely takový psi existují, máme je vyzkoušený, prostě pracovalo se nám s něma velmi dobře. Samozřejmě každý z těch jedinců potřeboval nějaký individuální přístup, například jedna vynikající Fena, která spolupracovala prostě jak s Amstaffem, tak s dvěma bulíkama, prostě ona musela být puštěná jako poslední. Protože pokud byla puštěna jako první, tak by ty ostatní psy k tomu té kořisti nepustila. Ale tím, že byla puštěna jako poslední, tak ona je dohnala, no a za ně to tam vyřešila, protože oni na to neměli, aby to vyřešili. Mm-hmm. Takže ano, je to možné, ale prosím vás, nechápejte mě nikdy, že by Krištof řekl veřejně, že americký Pitbull Terrier byl stvořen pro strážní službu, pro ochranu, pro obranu, pro sportovní kinologii nebo pro lov. Ne. Jako plemeno ne. Jako plemeno byl vyšlechtěn pro úplně něco jiného. Ale díky těmto znakům a díky této kvalitě je schopen někteří jeho zástupci, a není jich málo, jsou schopni tyto činnosti pod správným specifickým vedením dělat možná lépe než zástupci jiných plemen, kteří k tomu určení jsou. Perfektní. Ještě tady máme jednu otázku. Nemá někdo kašel. Mimochodem, kde to bylo? Peťa Šebek píše, Alenka zabila. Jak se jí vlítla a ukončila. Jenomže, jestli je nějaká nejlepší finta, jak donutit psa, aby pustil jinýho psa? Jedině fyzicky. Škrcením. Prosím vás, já jsem řekl tady několik pouček v tom, jako, že jsou nějaké předměty a nějaké věci, které jsou nedílnou součástí profesionálního dogmena. Řetěz, z hlediska tvrdého ustání venku, aby měl pes velký pohyb, nejenom běhat v kocu. Dlouhá šňůra, stopovačka, s kterou se pracuje, motivační práce, motivační činnost a pozor, v našem případě našeho plemene, špičkový break stick. Přijdu, obkročím, vezmu, vypáčím, nashledanou. Mm-hmm. Profesionální zodpovědný kinolog tohoto plemene nevyjde z domu bez break sticku. To je jako páčidlo? Ano. OK. Tak, jinak se tady všichni s náma loučí, vy ve směs spíš... Já děkuju Davidovi Marenčovi, díky moc za celovečerní film. No. Ano, já se omlouvám, vždycky to tak se mnou je. Filip píše The End 54321. Adios. Adios muchachos, někdy příště. Takže ještě jednou děkuju Radkovi. Já děkuju tobě, protože od toho oslovení loni v květnu na výstavě, kdy jsem si myslel, že ta spolupráce naše bude mít nějaký smysl, tak jsem si ověřil, že jsem se trefil, že tak smysl má. Tak to mám radost. Děkuji vám, že jste s námi vydrželi takovou dobu, i když nedivím se tomu, když je tady Radek, že prostě tady bychom mohli sedět asi celou noc. Příště si k tomu vezmeme asi láhe vína a budeme tady do 2 do rána. Ale budeme si muset naplánovat jiný čas a jiný místo. A vážení na závěr, jestli to bude jenom trochu možný, barv.cz, krmte barfem, ne granulama. A dost. K tomu se přidávám, mějte se krásně a čus.